Když tak, pokud byste se sesedli, bude to dneska jenom takový malý kroužek, jindy jste zvyklí. Jako lidí je poměrně více, ale žádné. Dovolte, abych zahájil dnešní besedu s tužeb, která se bude v prvé řadě týkat otázky udržitelného rozvoje dopravy. A předtím si řekneme ještě pár slov jako vždycky jako organizační ohledně naší společnosti a podobně. Bohužel, mojí smutnou povinností je vám oznámit, že v noci na dnešek zemřela naše členka předsednictva Marcela Křížová, jiná, která dlouhodobě pracovala i na ministerstvu životního prostředí, předtím ještě v ČSOP a podobně. Takže věnujme jí chvilku ticha, prosím. Děkuji. Nejprve bych řekl několik organizačních záležitostí, co nás čeká v nejbližší budoucnosti, tak to je další taková desítka, bude v první úterý už po novém roce, to je 6. tuším, první, a bude se týkat problematiky vrt, kdy tu budeme mít i zástupce ministerstva obrany, ministerstva životního prostředí, prostě těch, kterých se to, tato záležitost týká. Ještě předtím budeme mít z Tužovra takové společenské vlastně posezení 16. 12. Bude to nejspíš v tom kafé terapii na začátku Školské ulice, když jdete od Vodičkovy po ne. Bude to samozřejmě na našich webových stránkách a členové stuže dostanou samozřejmě e-mailem pozvánku. Poprosil bych v té souvislosti vás, pokud byste měli nápady na to, co by bylo důležité, co je tak jako vidíte jako důležité v tom prvním pololetí na těch besedách probrat, kdybyste nám dali tak do týdne jako nápady, případně pokud si vzpomenete už tady, tak je možné naší tajemnici, paní Dněci Ovrouškovi, která zde sedí tamhle na kraji, ano, tak jí prostě dát své náhledy a my bychom to potom na předsednictví nějakým způsobem řešili. Co se týče některých dalších akcí, které nejsou sice naše, ale jsou velmi zajímavé, tak bude 17. 12. od 16. hodin. Česko hledá budoucnost k závěru toho velkého projektu, by se dalo říci takového futuristického. Bude to mít na starosti, vlastně, nebo bylo to pod, organizoval to Glopolis a kolega Liška o tom bude pravděpodobně tam referovat. Je to Impact Hub Drtinova 10 na Praze 5 Smíchově. Bližší program zatím nemáme, ale až budeme mít, tak vám zase samozřejmě pošleme. Takže to by mohlo být jako velmi zajímavé. My už jsme tady o tom slyšeli nějakou předtím informaci od architekta Ríhy, který se toho účastnil, ale teď už by to měla být taková závěrečná vlastně sešlost. My jsme odevzdali dva projekty jako stuž, jeden na MŽP a druhý do toho fondu pro nevládní neziskové organizace, financovaný norskými fondy. Oba ty projekty se týkají vlastně podpory udržitelného rozvoje pomocí šíření informací mezi laickou i odbornou veřejností.
takže uvidíme, jestli budeme úspěšní nebo ne. Každopádně jsme s tím měli dost práce, tak doufám, že alespoň ten jeden projekt by mohl vyjít, protože jenom tady ten sál zaplatit není tak jednoduché, že? Takže to je pro nás jako velmi důležité, abychom měli vlastně určitou finanční náplň, protože z našich prostředků jako členských příspěvků to je přece jenom na to málo. Potom jsme se připojovali k dopisu ohledně cyklodopravy. To byl dopis, který dělal vlastně Zelený kruh a který organizovali kolegové, kteří se zabývají cyklodopravou. A potom jsme se připojovali k dopisu Zeleného kruhu ministru Jurečkovi ohledně jeho účasti na zasedání v Evropské unii týkající se kvót rybolovu. To byla iniciativa Greenpeace, ale je samozřejmě to velmi důležitá záležitost jako z hlediska, by se dalo říci, té globální udržitelnosti, kdy teda ty ryby jsou vylovovány přílišně, zvláště okolo Evropy. A dále mám takovou nejnovější informaci, náš předseda je v Bruselu, na té evropské síti vlastně organizací nevládních toho Evropského environmentálního byra a odešla odtud informace, že 11 ministrů životního prostředí se nyní vlastně obrátilo na předsedu Evropské komise Junckera k tomu, aby zabezpečil lepší ochranu ovzduší a lepší nakládání s odpady. On totiž chtěl odepsat ty balíčky, které ta předchozí komise měla jako už rozpracovány, tak on najednou jako od toho chce ustupovat, což je velmi nebezpečné. 11 ministrů těch největších vlastně těch západních evropských zemí se obrátilo z východních nebo teda z těch nových členských zemí, tak tam bylo akorát Slovensko. Samozřejmě, že bohužel Česká republika tam chybí. Takže to si myslím, že je jako velmi důležité a že se bude potřeba si obrátit na naše ministerstvo životního prostředí se s úctivým dotazem, jaký byl důvod, že prostě tam chybí podpis našeho ministra. No a nyní už bych asi, ještě se zeptám našich přítomných členů, kdo má nějaké sdělení, něco jsem třeba mohl zapomenout, nebo tak. Tak, přinejmenším to, že bylo nevím, kolikátý forum podrobný rozvoj asi po 5 letech, tak bylo to zajímavé, na druhé straně nečekejte průlom, na to zvláště na dopravě teda, tam to nejvyšší dělám. Takže bylo to forum udržitelného rozvoje jako na nejvyšší úrovni tady, byla možnost se tam přihlásit, byl tady na tom vlastně takovým hlavním řečníkem, byl jednak teda náš předseda vlády, potom ministr životního prostředí a z OECD z Paříže tady byl vlastně ředitel odboru životního prostředí OECD, pan Upton, který teda pochází z Nového Zélandu, ale byl dost dobře informován tady. Předtím dokonce se sešel i s představiteli nevládních organizací, diskutovali spolu a podobně a na základě toho i potom on ještě reagoval i na ty určité věci. Bylo to velmi zajímavé, já doufám, že to bude vyvěšeno někde z toho ty, protože to taky, myslím, natáčeli, takže tak to, ano. Ještě jako jeden ze tří strašujících případů Evropy uváděl český fotovoltaický tunel. Je to taky, ano. A jinak musím jako pochválit ovšem, že například řeč pana ministra životního prostředí jako byla skvělá. To bylo vidět, že prostě ti, co mu to připravovali, tak jako jsou na úrovni. Tak no, abych to řekl trošku diplomaticky. Ale neříkám to diplomaticky, že to bylo skvělé, to skutečně byla výborná řeč, když by to tomu tak bylo tak ve skutečnosti. Takže takto. No a nyní už přejdeme teda k tomu, na co jsme se tady sešli, a to je k té udržitelné dopravě.
To měl na starosti pan docent Martiš, čili toho teďko poprosím, aby uvedl jako řečníky tady, a když tak řekl k tomu určitý malý úvod. Já bych ale předtím ještě, jestli mohl, já jsem totiž zapomněl, referovat o tom, že my jsme vydali určité prohlášení, já teďko nevím, kde tady se vyskytuje, tady je. Protože je věcný záměr zákona o dopravních liniových stavbách a tam v tom věcném záměru nás zarazilo, že vlastně tento zákon by vyhrazoval ostatní zákony. To je taková trošku právničina, že pokud je to prostě jako ten zvláštní zákon, tak může potom vyhrazovat ty další. A to je samozřejmě poněkud nebezpečné, takže k tomu to stanovisko si můžete přečíst potom na našich stránkách zase www.stus.cz. My to právě teprve dneska jsme se na předsednictvu na tom, jako jsme to odsouhlasili a bude to patřičným ministrům a podobně. Tak, ale teď už bych teda dal slovo panu docentu Matušovi. Děkuji, přeji také dobré odpoledne. Jsem rád, že mohu mezi námi v panelu uvítat pana inženýra Víta Sedmidubského, strategie ministerstva dopravy České republiky, pana magistra Jaroslava Kepku z oddělení politiky a strategii životního prostředí ministerstva životního prostředí České republiky a pana inženýra Jiřího Bendla z úřadu vlády a tajemníka rady vlády pro udržitelnou dopravu. Současně dvě omluvenky z důvodu dnešní složité logistiky. Omlouváme pana inženýra Radomíra Mocka, vedoucího odboru životního prostředí ředitelství silnic a dálnic České republiky. A o omluvu poprosil i pan bakalář Martin Robeš z dopravní federace. Tématu dnešního semináře se určitě budeme vracet i v příštích setkáních stuže, takže jistě budeme moci i tyto pány na některou z další diskusí pozvat. Já myslím, že se ode mě v úvodu nečeká žádné účinné vyjádření, od toho tu máme panel, a proto bych poprosil pana inženýra Sedmidubského o neformální úvod. Dobrý den. Mikrofon funguje. Děkuji za slovo. Já se omlouvám, že tady nebudu promítat žádné obrázky. Já jsem nakonec měl nějaké podrobnější téma, jenom právě to téma udržitelná doprava, což je poměrně téma široké. Já bych tedy, abych uvedl tyto záležitosti, tak bych začal asi tím, že přece doprava má hodně takový ten mezinárodní rozměr. Česká republika je přece jenom hodně malá na to, abychom pomíjeli právě ty mezinárodní aspekty, čili proto bych možná začal u Evropy v tomto případě s tím, že takovými hlavními, takovým hlavním strategickým dokumentem, takovým toho tím vrcholovým pro ten sektor doprava je Bílá kniha z roku 2011. A tady bych se chtěl zastavit u toho, že když se právě dělala analýza té předchozí Bílé knihy z roku 2001, tak tam bylo konstatováno, že doprava poměrně dobře již plní v Evropě tedy dopravní funkce z hlediska tedy uspokojování přepravních potřeb, jak tedy v osobní, tak v nákladní dopravě. I když tady musím tedy k tomu hned dodat takovou služku, že s tím samozřejmě měla tehdy Evropská komise na mysli především ty státy staré, tu Evropskou 15, přece jenom uznává, že v těch státech nových je to, je ta situace složitější a čím dál na východ od nás, tak je ta situace i horší. Ale konstatovalo se tam, že právě ten, jak se tady mluví o těch třech pilířích, tak právě ten ekologický pilíř, že se úplně dobře právě neplní a na to se potom zaměřila i ta nová bílá kniha, nová evropská dopravní politika. Tam se právě, takový ten hlavní problém, který se tam uvádí, je to, že doprava evropská je příliš mnoho závislá na ropě,
že to je víc než 90% dopravy na tom závislých a z toho se potom vlastně odvíjí takový ty hlavní, taková ta hlavní opatření, která v tom dokumentu jsou a jsou právě zaměřená na ochranu životního prostředí, na snižování skleníkových plynů na tuto oblast a jde tam o to, že tam jsou navrhnuté takové oblasti, na které se mají právě i potom další ty globální politiky jednotlivých členských států zaměřit. A to je především na prvním místě větší využívání alternativních druhů dopravy silniční, to znamená tam především jmenovaná železniční a vodní. A když mluvím alternativních silniční, tak i letecké dopravy, to tam tedy míněno, čili jsou tam takové cíle, například, že do roku 2030 by se mělo 30% nákladní dopravy, která má přepravní vzdálenost delší než 300 km, převést právě na železniční nebo vodní dopravu, do roku 2050 konce 50%. U osobní dopravy tak tam je velký důraz kladen na vysokorychlostní dopravu železniční s tím, že by měla především nahradit leteckou dopravu na kratší vzdálenosti a tím uvolnit kapacitu ve vzdušném prostoru, spíše pro ty dálkové mezikontinentální lety. To je taková jedna oblast. Další oblast se týkala potom i té silniční dopravy, kde je to zaměřeno jednak teda na vybavování silniční a dálniční infrastruktury telematickými systémy, na inteligentní dopravní systémy, právě z důvodu zvýšení bezpečnosti, zvýšení vůbec plynulosti provozu, tak, aby se nemrhalo energií. Další jako oblastí je náhrada právě těch fosilních paliv nebo těch, především tedy ropy. To znamená, to jsou taková ta opatření zaměřená na elektromobilitu, užití vodíku jako nosiče energie, užití plynu. A samozřejmě vůbec další takovým krokem je zaměření se na vývoj nových motorů, které by byly účinnější a lépe tu energii využívaly. Čili to jsou takové ty hlavní oblasti, které v té bílé knize jsou a my potom samozřejmě přejímáme i dál v naší dopravní politice, jak se ještě o tom zmíním. A na tuto bílou knihu já tady ještě se musím zastavit u toho, že ty cíle v té bílé knize byly právě stanovovány cestou z hora dolů, to znamená, ano, jsou tady nějaké cíle na snižování vlivu na životní prostředí a z toho se vyvodilo, že sektor dopravy by měl plnit tolik a tolik. Na základě toho ty cíle byly v podstatě stanoveny, ale když potom členské státy to dostaly, tak si uvědomili, že to bude plnit, že to bude velice složité tyto cíle splnit, protože jsou velmi náročné. A dopadlo to tak, že Rada Evropská, která se tomuto dokumentu nepřijala závěry, což je ten dokument trošku oslabuje. Na ten proces potom navazoval další významný proces, to třetí součástí té bílé knihy dobudování základní transevropské dopravních sítí. A tento proces vyústil přijetím nařízením 1315 z loňského roku a týkal se toho i další nařízení 1316 z loňského roku. A to bylo zaměřeno na dobudování transevropských dopravních sítí. To byl taky proces, který už byl nastartován v roce 1996, nicméně teď proběhla revize v roce 2008, jak se ty cíle plní, zjistilo se, že ty přínosy jsou evidentní, viditelné, nicméně ty cíle tak, jak byly stanoveny, se neplní, čili se přijala zásadní revize, která právě vyústila přijetím tohoto nařízení. Čili tam z toho potom vyplývají pro nás určité úkoly, právě splný do roku 2030 dobudovat tu hlavní síť, transevropské sítě a do roku 2050 potom globální síť. No to vypadá, že to je velmi dlouhá doba, rok 2050, nicméně příprava dopravní infrastruktury, nakonec tady byla ta poznámka o zákonu o liniových stavbách, to je velice dlouhodobá záležitost, když se jedná o nějaký větší projekt, tak nějakých 15 let není žádná dlouhá doba přípravy takových projektů, takže to je potřeba si uvědomit. No a to nařízení 1316, tak to je právě nařízení, které se týká toho Evropského fondu CEF, což je ten Connecting Europe Facility, což je takový nový nástroj, když on není zcela nový, on je to v podstatě přepořený fond TEN-T, který tady byl už v tom předcházejícím období, jenom byl rozšířen ještě o oblast informačních technologií, o oblast energetiky, nicméně ta doprava má v tom největší
největší podíl a navíc ještě ta část dopravní je rozdělená na dvě části. Jedna je tedy zaměřená na čerpání peněz pro všechny evropské státy, což je právě ta obdoba toho dnešního fondu TEN-T, a ta druhá část, ta byla, jako by ty peníze byly převedeny z fondu soudržnosti, čili ty se můžou uplatnit pouze v těch kohezních státech. Nicméně pro ně bude platit takzvaná obálka, to znamená, že bude garantován ten příslušný objem prostředků pro každý ten členský stát, ale jenom do roku 2016 a potom to bude všechno do soutěže mezi všemi kohezními státy, že tam to potom bude velice, velice tvrdá konkurence i mezi státní načerpání tohoto fondu. Já jsem se tady spíš zmínil o tom, že i v rámci tohoto koridoru nebo tohoto nařízení UNICEFu byly nadefinovány takzvané transevropské koridory hlavní sítě. Jo. Není to, jakoby, jak tvrdí Evropská komise, další vrstva sítě TEN-T, nicméně oni tady říkají, že to je jenom implementační záležitost, nicméně je evidentní, že Evropská komise se chce zaměřit v tomto období nadcházejícím především na tyto projekty, které jsou na těchto core network koridorech. Ten fond CEF je právě zaměřen především tedy na investice do těch alternativních důvodů dopravy, to znamená právě do té železniční sítě a do sítě vodních cest. Pokud je o silniční síť, tak ta tam není, tak to nebude možné z toho financovat buď vůbec a z té části pro ty kohezní státy, tak tam určitá možnost je, ale pouze pro přeshraniční úseky a pouze v objemu maximálně do 10% z toho fondu, jo. Čili je to zaměřeno skutečně na to, že je tady snaha právě podpořit tu železniční infrastrukturu. Otázkou je, jestli pouze železniční infrastrukturu se dá toho zvýšení podílu dosáhnout, ale to právě o tom tady třeba ta diskuse dál může probíhat, to se nebudu dál zastavovat. Já si teď zastavím spíš o těch našich procesů, tak jak jsme je nastavili. My jsme právě přijali zase také v tom ruském roce dopravní politiku, která je celosektorovým dokumentem, čili tím pádem je obecnějšího charakteru, protože nemůže zacházet do příliš velkých podrobností, nicméně má tam právě nadefinováno dalších 12 návazných strategií, které ty jednotlivé nejdůležitější oblasti potom právě rozpracovávají. A nejdůležitějším z těch 12 dokumentů jsou tzv. Dopravní sektorové strategie, které jsou zároveň i podmínkou vůbec pro to, abychom měli pro to nadcházející období operační program doprava, čili nástroj pro čerpání evropských fondů, především z fondu soudržnosti, ale částečně i z toho Evropského regionálního rozvojového fondu. A tento dokument právě proto, že to je tato podmínka, tak byl i výrazným způsobem monitorován Evropskou komisí, jak tady DG MOVE, tak DG REGIO a i DG ENVI. Takže to byl velice složitý proces, celý ten dokument je velmi rozsáhlý, má víc než 16 stránek. Jestli si chcete poznamenat adresu internetovou www.dopravnistrategiedohromady.cz, tak tam je celý ten dokument vystaven, s tím, že do vlády samozřejmě nešel celý takto rozsáhlý dokument, ale jenom takový výtah, který jsme tady nazvali souhrnný dokument, který má sám asi 370 stránek také. Takže to je ten, který pak byl schválen ve vládě a který je vlastně základem vůbec pro to další financování. Abych nemluvil příliš dlouho, tak bych se chtěl ještě zmínit o těch dalších dokumentech. Teď v současné době se zpracovává koncepce veřejné dopravy, což je tedy velmi důležitý dokument, protože ten bude zpřesňovat i požadavky například na dopravní plánování, které se musí dělat už dnes podle zákona o veřejných službách a přepravě cestujících, nicméně v tomto zákoně je zatím toto definováno příliš vágně, takže toto potřebujeme zpřesnit, čili každý objednatel veřejné dopravy, ať už je to teda stát pro dálkovou železniční dopravu, tak kraje pro regionální železniční dopravu a autobusovou dopravu, tak právě musí vytvářet tyto dopravní plány, alespoň na období 5 let, a to je právě důležitý podklad pro nějaký dlouhodobější rozvoj. A samozřejmě tam je řada dalších otázek, které se v tom musí řešit, především otázky finanční, protože ten systém takto veřejné dopravy, tak jak je dneska nastaven, zase v tom evropském srovnání není špatný, nicméně největším problémem bude právě udržet. To znamená, že to je hodně o těch
o těch financích a o vztahy mezi jednotlivými objednateli, mezi státem, krajskou a obecní úrovní, či obecní úrovní, to znamená těmi městy, které zase objednávají městskou hromadnou dopravu. Takže to je zase tento dokument, ten je v současné době zpracován, rozbíjá se bezpřipomínkové řízení. Další dokument je, tak ten sice máme z roku 2009, ale bude už vyžadovat výraznou nějakou aktualizaci, tak ten je zaměřen právě na nákladní dopravu, čili co dělat právě proto, aby se ta železniční doprava, eventuálně vodní doprava, ale proto tady nemáme až tak dobré podmínky, tak především ta železniční doprava, aby byla více využívána, a jde o to, že tady nechceme vyloženě tedy zase dělat problémy vyloženě tedy autonomním dopravcům, ale nám o to nastavit právě spolupráci mezi autonomní dopravci a železniční dopravou, čili železniční doprava by měla vytvářet právě služby pro železniční dopravce a především na ty další vzdálenosti by měla zajišťovat to, aby vlastně mohli si ty své silniční návěsy nebo jiné přepravní jednotky přepravovat, ani by museli zaměstnávat řidiče pro tuto dálkovou kamionovou dopravu, což je tedy velice těžké zaměstnání a je velice obtížné takové řidiče vůbec sehnat, čili ty silniční dopravci toto požadují. Čili tady tuto spolupráci je potřeba podpořit a zaměřit se i tímto směrem. Tady říkám, že určitý duch, ale má zase právě spíš ta evropská úroveň, protože to jsou všechno pravidelné, to musí být všechno pravidelné, linky kombinované dopravy na další vzdálenosti a bez evropské spolupráce to samozřejmě bude velmi těžko. Takže to je ten další dokument. Dalším dokumentem je už zase schválený dokument, to je zaměřený na cyklistickou dopravu, národní strategie cyklistické dopravy, ten byl také v konce loňském roce. Takže tam jsou takové ty dvě oblasti, jednak je teda ta rekreační, cyklistická nebo motorová doprava, když to takhle vemu, čili to znamená ty volnočasové aktivity, ale druhá část je i využití této nemotorové dopravy, že to nemusí být jenom cyklistická, právě i pro dopravní obslužnost, to znamená pro dojíždění do zaměstnání nebo pro tu dopravu na kratší vzdálenosti, čili to je také velmi důležité. Takovou dalším procesem, takže dokumenty, co těch dokumentů tam bude výstup, to je příprava těch takzvaných rychlých spojení, jsme to nazvali, čili to je ta vysokorychlostní železnice, která tady ze západu postupně se k našim hranicím přibližuje. My to máme právě v té síti TEN-T už teď zanesené. My tomu říkáme rychlá spojení, protože to nemusí být vyloženě specializované vysokorychlostní tratě, ale může to být, je to asi soustava složená jak z těch vysokorychlostních specializovaných tratí, tak i z konvenčních tratí, které mají ovšem vyšší parametry, čili toto je teď proces, který se snažíme nastartovat velice složitým takovým výběrovým řízením na zpracovatele studie příležitostí, protože my musíme celý tento nový systém v podstatě prověřit ve variantách tak, aby to samozřejmě ekonomicky vycházelo, protože bez ekonomického zajištění ekonomické rentability. Na to v žádném případě bychom žádné evropské peníze nedostali, což že předem říkám, že jenom z národních prostředků nebude si kolik státu toto vybudovat, protože to je poměrně náročná záležitost, čili to je další oblast. Dalším takovým dokumentem je samozřejmě strategie bezpečnosti silničního provozu, což je velký problém. Bezpečnost silničního provozu, ta nehodovost, když nám klesá, tak pořád je významná, čili to je proces, který tady běží dlouhodobě, je to se platné záleží to do roku 2020, ale pravidelně se to monitoruje, aby se přijímá další opatření na zlepšení bezpečnosti. No a důležitým dokumentem je akční plán čisté mobility, což je nejenom tedy dokument návazný na dopravní politiku, ale i na připravovanou nebo ne ještě schválenou státní energetickou koncepci, která se právě zabývá těmi alternativními energiemi pro silniční dopravu, jak to elektromobilitou, tak CNG, LNG, eventuálně do budoucna i s využitím vodíku jako nosiče energie. Čili toto je dokument, který se připravuje spolupráci s několika ministerství, MPO, Ministerstvo dopravy, životní prostředí, Ministerstvo pro místní rozvoj. Mělo by to být připraveno v příštím roce, takže to je také velmi důležitá záležitost. No, je tam ještě teda dalších, ale myslím si, že na úvod by toto asi stačilo. Takže děkuji panu inženýru Sepelupskému z Ministerstva dopravy.
a poprosím o úvodní slovo pana magistra Kepku z ministerstva životního prostředí. Tak, děkuji za slovo a za pozvání. Já jsem si pro vás připravil prezentaci názvem Čistá mobilita z pohledu MŽP. Spíš to bude zaměřeno na opatření, které chystáme nebo které provádíme na ministerstvu životního prostředí. Nicméně, tak myslím, fungovat. Nicméně obsahem tedy bude informace, proč vůbec se zabýváme čistou mobilitou. Bude zmínka o návrhu strategických dokumentech a dále tedy bude to gro financování a možnosti financování obecně čisté mobility a další aktivity ministerstva životního prostředí. Tak, proč se ministerstvo životního prostředí zabývá čistou mobilitou je jasné, jde nám samozřejmě o zlepšení kvality ovzduší, zejména tedy o oxidy dusíku, uhlíku, suspendovaných částic PM10, PM2,5 a obecně zlepšení kvality života. Dále se snažíme o snížení hladiny hluku, dále obecně nám jde o řešení problému mobility ve městech, co jsme se třeba dneska přesvědčili, že třeba i v krizových situacích se na toto zamýšlet. Samozřejmě z obecného hlediska jde nám o zmírnění závislosti na fosilních palivech, to je velmi obecný problém. Dále je to, si myslím, perfektní oblast pro inovace jako takové a propojení životního prostředí obecně s ekonomikou a s konkurenceschopností České republiky, jakož obecně automobilový průmysl je v velké části napojen na průmysl jako takový a na výkonnost české ekonomiky. Tak, tady jsem si dovolil dát nějaké mapky, které vychází teda z ročenky ČHMU z roku 2013, takže jsou to nejnovější data. Z těch map je jasné, že co se týče benzoapirinu, tak zase nejzasaženější oblasti, klasický Moravskoslezský kraj, ale jsou to zejména tedy městské oblasti, kde zase žije nejvíce lidí, co znamená velmi, velmi důležitá oblast. Dále můžete všimnout PM2,5, zase klasicky celá Morava, Praha, Česká tabule. A zajímavé jsou oxidy dusíku, kde vlastně jasně vidět, že ta doprava je jasným emitentem oxidu dusíku, což je hezké. Vlastně linie dálnic, takže to je vlastně důkaz. Tady jsem si dovolil tedy dát obrázky pana ministra, který byl zapůjčen elektromobil, který využíval, když jezdil na vládu. Tak, a teď se vrátím teda nebo hlavní dokument, kde se tedy řeší čistá mobilita nebo udržitelná doprava obecně, je státní politika životního prostředí, aktualizovaná k roku 2012. Tam můžete vidět hlavní cíle a opatření, které se tedy snažíme nějakým způsobem, nebo budeme se snažit nějakým způsobem plnit jak my, tak i ostatní rezorty. Tak další strategií, dalším programem je Národní program snižování emisí z roku 2007, který bude novelizován, respektive už je nyní novelizován, nicméně proběhne nějaký schvalovací proces v rámci střednědobé strategie ochrany vzduší. Nicméně můžeme se podívat sami,
že opatřením například byla obměna vozového parku podnikatelských subjektů v rámci novely zákona o dani silniční, kde je osvobozen vozidel od silniční daně, které mají elektrický pohon, hybridní pohon, tak je sníž 85. Dále například zákon o ochraně vzduší, kde jehož obsahem je například možnost zavedení nízkoemisních zón. Tak dále je to program zlepšování kvality ovzduší, který se teda do této doby řeší hlavně na krajských úrovních, nebo opatření jsou tvořeny na krajských úrovních, což by se ale mělo od roku 2015 změnit, mělo by to být připravováno na centrální úrovni. Vzniká, jak jsem říkal, střednědobá strategie zlepšení kvality ovzduší, což by měl být právě balíček všech těchto programů. Už je nějakým způsobem připravené, nicméně proběhne schvalovací proces, který se předpokládá cirka do poloviny roku 2015. Samozřejmě i v rámci této střednědobé strategie můžete přečíst různá opatření, kterými bychom mohli přispět i my našimi programy do podpory čisté mobility nebo udržitelné dopravy jako takové. Tak, Národní akční plán čisté mobility, to už tady kolega Sedmidubský zmiňoval. V rychlosti asi zopakuji, že je to první národní strategie na podporu čisté mobility, jak tedy na elektromobilitu CNG, tak snad tam dodáme i problematiku vodíku, myslím, že by si to zasloužilo. Jak říkal kolega Sedmidubský, návaznosti na strategické dokumenty tam jsou jasné, možná bych doplnil směrnici Evropského parlamentu a Rady o zavádění infrastruktury pro alternativní paliva, která vstoupila v platnost tuším 22. října tohoto roku. Hlavním důvodem, proč tato strategie vzniká, je samozřejmě možnost nebo nutnost v podstatě mít nějakou strategii, na které bychom navázali určité výzvy z operačních programů, ať to bude teda IROP, OPD nebo OPIC. Pokud to nebude OPŽP, ale k tomu se ještě vrátím. To znamená, to je ten jeden z hlavních důvodů. Poté samozřejmě je to plnění aktivit nebo cílů právě této směrnice Evropského parlamentu. A i tak při té přípravě toho NAPU, tak jsme se snažili nějakým způsobem i chce našroubovat ty opatření na tuto směrnici. Do dokumentu si můžete přečíst, číst nebudu, nicméně je důležité to, že tam existuje jakýsi akční plán, kde tam budou jasně definované úkoly, kde bychom rádi nějakým způsobem jednou za rok se nějakým způsobem sešli a dali nějakou zprávu, jakým způsobem ty dané úkoly z toho akčního plánu se plní. Ty úkoly možná do doplnění jsou naplánovány do roku 2020 s tím, že jsou tam predikce vývoje v elektromobilitě, tak v LNG a CNG do roku 2030. Tak, tady už se dostávám k finančním nástrojům, které máme na Ministerstvu životního prostředí. Zmíním operační program životní prostředí, ten stávající, kde se podařilo vypsat výzvu na podporu nákupu CNG autobusů a příslušné plnící infrastruktury. Tam jsme se právě při vyjednávání této výzvy dost potýkali s tím, bylo nám vytýkáno ze strany Evropské komise, že právě nemáme žádný strategický dokument, o který bychom opřeli tuto výzvu. A to jednání bylo dosti zdlouhavé, trvalo 2 nebo 3 roky.
nakonec se to tedy podařilo. Realizuje se 8 projektů v podstatě ze třech aglomerací nebo krajů. Je to aglomerace nebo kraj Moravskoslezský kraj, Ústecký kraj, respektive Ústí nad Labem a Chomutov a Jirkov a dále tedy aglomerace Brno. Mělo by být podpořeno celkem 303 autobusů na CNG a 4 plnící stanice. Alokace nakonec ještě byla navýšena, takže alokace je 1,4 miliardy korun, respektive dotace 1,4 miliardy korun a celkové náklady tedy dosahují 2,4 miliardy korun. Všech 8 žádostí, které jsme přijali, tak byly schváleny. Tak, co se týče, už jsem to trošku nakousil, co se týče budoucí koheze operačního programu životní prostředí, tak téma udržitelné dopravy tam zahrnuto není. Byla k tomu poměrně zajímavá diskuze u nás na ministerstvu v první polovině letošního roku. Nakonec jsme si tedy přiklonili spíš k podpoře stacionárních zdrojů znečištění a výměny, což v podstatě znamená kotlů, takže výměny kotlů, kde v podstatě tento výběr je logický, když se podíváme na zdroje znečištění z dopravy a z stacionárních zdrojů znečištění. Samozřejmě důvodem bylo také zmenšení finančních prostředků. A dalším důvodem bylo to, že Evropská komise se snaží, aby jednotlivá opatření a jednotlivá témata se slušovaly co do nejmenšího počtu operačních programů. Takže to byly taky tři hlavní důvody, proč tedy toto téma v OPŽP není. Nicméně toto téma je, jak už říkal pan kolega, 7 minut v operačním programu doprava též, kde možná pan kolega upřesní, kde by tedy měla být podpořena infrastruktura právě kolem hlavních liniových silniční síť pro veřejnost, to znamená automobilový provoz pro běžné uživatele. V rámci IROPu, tak tam zase bude podpořena zejména teda hromadná doprava, autobusy a následná infrastruktura právě pro autobusy. Co se týče OPIKu, tam je to zaměřený spíše na výzkum v této oblasti, nicméně je tam i část elektromobility a Praha po růstu, tak tam také je zmínka o udržitelné dopravě, respektive mobility a hlavně zejména o elektromobilitě. Takže toto téma by mělo být celkem dobře pokryté. Uvidíme, kolik peněz na jednotlivá opatření, které budou vyhlašovány. Tak a o tom, kam se zaměří operační program životní prostředí, jsem se zmínil. No, to byly evropské prostředky. Dalším prostředky, kterým ministerstvo životního prostředí disponuje, jsou prostředky z různých poplatků, které jsou na Státní fond životního prostředí, kterými můžeme disponovat. My se snažíme, respektive nyní jsou připravovány dva národní programy. Jeden program je na nízkoemisní zónu, ale tam pouze čekáme na to, jestli nějaké město vyhlásí nízkoemisní zónu. Zatím nejdál je z vyhlášení nízkoemisní zóny Praha. Nicméně, jelikož byly volby, takže se toto posunulo. Takže zatím čekáme, pokud bude nějaký žadatel, tak jsme připraveni vyhlásit výzvu. A další, co si myslím, že je dosti důležitá, je vzdělávací osvětová kampaň v této oblasti. Tady stále ještě se
nějakým způsobem dohadujeme, jestli využít prostředky z národního programu, anebo zkusit využít prostředky ještě z technické pomoci v rámci stávajícího OKŽP-u. Další možnost, kde aspoň okrajově by se mohly využít prostředky na tuto oblast, je výzva, která je aktuální a byla vyhlášena tuším 26.11. na podporu environmentálního vzdělávání, výchovy a osvěty, ale zmínil jsem to, protože by to i mohlo být využitelné nebo zajímavé pro vás obecně, nejenom co se týče udržitelné mobility. Tato výzva, alokace této výzvy na vybavení učeben je 8 milionů a na různé environmentální programy je 12 milionů a výzva trvá do konce února 2015. Další možnost, kam projekty udržitelné dopravy můžou směřovat, je program na podporu nevládních organizací. To si myslím, že je klasický program dlouhodobý, kam i STUŠ podala ten projekt. Alokace byla navýšena na 12 milionů korun a maximální alokace na jeden projekt je 200 tisíc korun. To se neměnilo. Tak a ještě Ministerstvo životního prostředí připravuje budoucí národní program životního prostředí, protože doteď veškeré národní programy na kotlíky a na autovraky například, tak se plus minus vyhlašovaly ad hoc. To bychom chtěli změnit, to znamená, připravujeme obecní národní program, který by měl navazovat na operační program. To znamená, měla by tam být nějaká strategie toho, co se bude podporovat. Buď jsou to teda národní peníze, ale struktura je podobná operačním programu. To znamená, je tam klasicky sedm prioritních os, kde pátá prioritní osa jsme nazvali životní prostředí ve městech a obcích. Cíle zlepšení životního prostředí a kvality života v obcích, podpora udržitelného rozvoje měst, naplňování klimaticko-energetických cílů. Tak jsou tam dvě podoblasti. Implementaci systému nástrojů inteligentní města a obce v ČR, v podstatě Smart Cities, což je také velmi aktuální, tomu se ještě vrátím. A druhá podoblast je udržitelná městská doprava, mobilita, čistá mobilita, což je v podstatě nějaká případná osvětová kampaň do budoucna. Tady jsem si dovolil dát graf podpory nevládních organizací z Ministerstva životního prostředí. Můžete vidět, tak nejhorší rok byl rok 2013. Zajímavý je ten odhad, to množství podpory finančních prostředků se změnou vedení tedy o dost navyšuje a v tom odhadu ještě není započínán právě ten nový program na to EVO v alokace 20 milionů korun, kde se předpokládá, že část nebo většina prostředků bude právě NNO, takže tam si můžete dosadit cca 60 milionů korun, čímž se podpora NNO vrací k letům 2010-2011. Tak, další aktivitou, kterou nějakým způsobem monitorujeme, je Evropský týden mobility, jakož ministerstvo je národní koordinátor právě tohoto Evropského týdne mobility. Do níž se minulý rok zapojilo 30 měst. Ty města můžete aspoň část z nich vidět. Většinou jsou to také města, které jsou velmi aktivní v rámci agendy 21, kde jedna z oblastí je tady také udržitelná doprava a mobilita. Akce, které probíhají, letos teda proběhlo 16.22.2014, programy dopravní bezpečnosti, ukázky elektromobilů, automobilů s pohonem CNG, cyklojízdy a tak dále. A
Jednou z posledních věcí je problematika Smart Cities, což je velmi aktuální, jelikož Ministerstvo pro místní rozvoj podalo výzkumnou potřebu na technologickou agenturu v rámci programu Beta. A důvod byl ten, že v roce 2012 tedy bylo vydáno sdělení Evropské komise Smart Cities and Communities, kde teda hlavními body je nějakým způsobem propojit oblasti energetiky, dopravy a ICT s tím, že společným jmenovatelem tady je energetická nebo zvýšení energetické účinnosti, snížení spotřeby zdrojů a snížení emisí a skleníkových plynů. Už nyní běží výzva od konce roku 2013 do května 2015, kde si jednotlivá města mohou podávat žádosti a Česká republika, respektive je tam spoustu organizací, respektive ministerstev, kteří na tomto pracují, si dali za cíl definovat Smart Cities, co to je Smart Cities v České republice nebo na úrovni České republiky, aby ty města mohly jednoduše žádat, jak tedy na úrovni Evropské unie právě do těchto výzev, anebo do toho zahrnout ještě možnosti financování v rámci stávající operačního programu. Takže toto by mělo být, respektive tato metodika by měla být hotová v prvním kvartálu roku 2015 a následně by měla být nějakým způsobem implementována jak tedy na národní úrovni, tak snad i do jednotlivých operačních programů. Tak, tady můžete vidět další konkrétní opatření, které můžeme jako Ministerstvo životního prostředí činit v této oblasti, to znamená v rámci elektromobility a hlavně CNG je třeba hlídat daňové zvýhodnění, to znamená komunikace s Ministerstvem financí zejména, jelikož pokud by daň nebyla na nižší úrovni, ta ekonomická návratnost například v rámci CNG by prostě nebyla taková. Osvětová činnost, podpora výzkumu a vývoje, tam jsme aktivní zejména při vyhlašování jednotlivých výzkumných programů na Technologické agentuře České republiky, protože Ministerstvo životního prostředí nemá nyní vlastní výzkumné programy. Připravovali jsme aktuální program Epsilon, který nyní vyhodnocuje jednotlivé programy a zasadili jsme se o to, aby problematika udržitelné dopravy byla i v tomto programu. Bohužel zatím alokace tohoto programu je pouze 100 milionů korun, dříve avizovaných 500 milionů korun, takže doufejme, že ještě časem ta alokace bude vyšší. Dále další problém je obecně zákon o veřejných zakázkách, kde pokud by státní správa chtěla nakoupit například automobily na alternativní pohon, tak je to dost těžké, jelikož se musí řídit cenou a těžko se tam dají kritéria přátelská životnímu prostředí. Takže to bychom chtěli nějakým způsobem se na to taky zaměřit. A dalším problémem je například zase lehce zatlačit na Ministerstvo dopravy v rámci zpřísnění podmínek STK, kdy například u nových dieselových automobilů, které mají samozřejmě lepší emise, pokud mají filtr. Nicméně často dochází k tomu, že majitelé těchto vozů si nechávají tyto filtry vymontovat, nebo pokud se jim ten filtr pokazí, tak nezaplatí 30 000 za nový,
To znamená, ten automobil jezdí bez filtrů a ty emise jsou několika sto, několika násobně vyšší než, než s tím filtrem. Tak, tady si dovolím představit nové jednotící logo, které jsme navrhli, logo čisté mobility, které bychom rádi využívali pro všechny různé způsoby udržitelné dopravy. Jde nám hlavně o mobilitu, to znamená, můžete tam vidět jak panáčka, tak kolo, tak motorku, tak automobil, tak autobus, tramvaj, trolejbus, čím chceme avizovat, že toto téma je velmi široké a chceme tam zahrnout co nejvíce oblastí. Toto logo potom můžeme propůjčovat různým organizacím, asociacím, ministerstvům při různých aktivitách jako jednotící nějaký logo, které potom lidé budou vnímat nějakým způsobem a můžou se na to zaměřit. Tam ta komunikace s veřejností může být jednodušší. Omlouvám se za lehce přesáhnutí svého časového rámce a zbytek na diskuzi. Takže děkuji panu magistru Kekkovi z Ministerstva životního prostředí za inspirativní úvodní vystoupení a v závěru tohoto bloku panelistů poprosím pana inženýra Jiřího Bendla, tajemníka Rady vlády pro udržitelnou dopravu úřadu vlády. Takže dobrý podvečer, dámy a pánové. Každý z nás je uživatel dopravy. Mezi dopravu řadíme samozřejmě i pěší, chůzi, jízdu na kole, létání, lodní dopravu, železniční a automobilovou. Je to součást našeho života. Já bych se rád všimnul toho, co je potřeba zkvalitnit. Především ve vyspělém světě vlastně emise z dopravy a vůbec doprava jsou vlastně zároveň nejnebezpečnější záležitost, která se nás týká. Například mnohem více zahyne lidí na emise z dopravy, než na havárie z dopravy. Je to skoro desetinásobek. A když si představíme, kolik lidí zahyne ročně u nás, kdy bývalo to 1300, naštěstí to kleslo na 700-800 lidí ročně zhruba, i když je to obrovské číslo, zhruba pětinásobek jsou těžká zranění, kdy je to doopravdy velmi náročné a další násobek pořád jsou lehká zranění a trauma. Jedná se o kousi válečnou téměř frontu, kterou prožíváme, takže třeba dopravě doopravdy věnovat velkou pozornost. Nejen tu vášeň z ní, že se můžeme přepravovat, nejen tu potřebu, ale dávat si velký pozor, aby se nestala chyba. A já jsem chtěl právě upozornit na to, že ty externí škody, to znamená emise z dopravy, nikdo je nechce, ale v podstatě vznikají, tak výrazně zkracují délku života průměrnému Evropanovi zhruba o 11 měsíců. Co je třeba si představit tak, že někdo, kdo na to není citlivý, tak přijde o 2-3 dny ze svého života, ale někteří, kteří jsou na to citliví a bydlí blízko intenzivního zdroje emisí z dopravy, těch zdravotně závadných, tak může přijít i o 20 let svého života. Takže tady je velký prostor. Mezi ty emise, které se velice opomíjí většinou, protože to jsou právě ty zdravotně rizikové emise, tak patří především polyaromatické polycyklické uhlovodíky. Je to škála 10-14 uhlovodíků. Aromatické jsou, často je můžeme i cítit, i když si bohužel na ty nízké koncentrace zvykáme, takže už je pak neumíme rozlišit. A samozřejmě těch ostatních polyaromatických uhlovodíků
je ještě velká škála. Jakýsi reprezentant mezi nimi je benzoapyren, který tady byl zmíněn, který často jsou ty mapy, a ten právě je jeden z těch karcinogenních a mutagenních uhlovodíků. Nebezpečné je to v tom, že nás to okamžitě jakoby nevidíme na sobě ty následky, ale ty následky se přesouvají do dalších generací, a nebo to trvá delší dobu, takže špatně hledáme viníka. U té dopravní nehody tam je to jasný hned, i když u dopravní nehody je také 2/3 vlastně postižených je způsobeno ne vlastní vinou, ale vinou někoho jiného, proto to musí být regulováno. Není to odpovědnost na každém z nás, jestli se zabije nebo nezabije, ale většinou někdo zabije vás z nějakého důvodu chyby. A u těch emisí v podstatě je to většinou také, že ten komplex té dopravy nás všechny ohrožuje, když to nechceme. Takže jsme si řekli, že ty polyaromatické uhlovodíky jsou velmi nebezpečné. Oni se váží většinou na mikročástice PM10 nebo PM2,5 nebo PM1. PM znamená zkratku pro mikročástice a to číslo znamená menší než třeba 10 mikrometrů. Nepříjemné na těch částicích je, že právě na ně si sedají ty polyaromáty, ty toxické záležitosti, a jsou natolik malé, že vnikají do sklípku našich plic a pronikají membránou do plic a do krevního řečiště. A to je hlavní důvod pro vlastně kardiovaskulární choroby, které jsou jakousi civilizační chorobou, kdy ty náklady ve zdravotnictví na ně jsou možná největší. A jedním z takových těch hlavních zdrojů těchto mikročástic i těch polyaromátů jsou dieselové motory, které jsou velmi často právě v dopravě, nejen v osobních automobilech, kde jich je většina, v autobusech, nákladní automobily, ale jsou to i stavební stroje. Třeba ve Švýcarsku, kde se velmi intenzivně věnují snižování těch nezdravých emisí, tak zjistili, že ve Švýcarsku ty předpisy nebyly na třeba kompresory ve stavebnictví nebo jeřáby někdy a podobně. Takové ty malé bakříky a podobně. A tvořilo to skoro 15% nejenom z emisí, byla tahle ta věc, kdy si to ani nedovedeme představit, že to k dopravě patří. Jsou to ale i lodní doprava, lodní motory. My všichni žijeme v takovém té představě z našeho mládí, že lodní doprava je úplně ideální, protože má malou spotřebu pohonných hmot a tady je laciná a tady je environmentální, ale ono to tak není, když bychom nedali pozor na ty emise. Evropská unie zjistila, že 10% emisí těch velmi nebezpečných látek pochází z příbřežní námořní dopravy kolem Evropské unie, protože dlouhou dobu na paliva pro lodě nebyly žádné limity a přitom čištění třeba motorové nafty pro auta se přesouvaly ty horší frakce pro námořní dopravu. Teď se v tom zase hodně snaží dělat všichni, ale je třeba vědět, že i námořní doprava je velkým emitentem zrovna těch zdravotně rizikových částic a je zde velký prostor. Samozřejmě dieselové lokomotivy, když jsou špatně seřízené nebo nemají filtry dodatečné na uhlík, na black carbon nebo prostě ty mikročástice, tak jsou samozřejmě taky problémem. Takže to jsou zhruba tyhle. Samozřejmě tady byly zmíněny i oxidy dusíku, které vznikají skoro vždycky, kde je vysoký tlak, vysoká teplota, syntézou atmosférického dusíku s atmosférickým kyslíkem, to je v pístech motorů, takže lze očekávat, jakmile máme někde spalovací motor, že budou vznikat oxidy dusíku, a to jsou na to udělány ty
filtry, různé katalyzátory a podobně, aby se došlo znovu k redukci na atmosférický dusík, protože jinak ty oxidy dusíku jsou dráždivé a při vysokých koncentracích nám na zdraví rozhodně nepřidají. Jinak VHO, tak aby ta analýza těch polyaromatických uhlovodíků nebyla tak drahá pro ten monitoring, tak vlastně zjistilo, že ta korelace mezi mikročásticemi a polyaromáty je tak blízká, že prohlásila mikročástice pod určitou velikost, pod těch 2,5 mikrometru, už vlastně za karcinogen a mutagen a dala proto limit. Limit pro ty polyaromatické uhlovodíky pro benzoapyren jako reprezentant, jeden z nich, byl stanoven na 1 nanogram na metr krychlový, což je velice nízká hodnota. A bohužel v České republice tahle ta hodnota je velmi často překračována, v podstatě téměř vždy při inverzích. Kromě toho zdroje, kde jsou tam ty naftové motory z dopravy tak je, a benzinové, tak výrazným zdrojem jsou i lokální topeniště na uhlí. Takže, ale je třeba snížit oboje. Je to skutečně jeden z nejvážnějších problémů v České republice, ve vyspělém světě, jsou právě tyhle ty nanočástice, ta mikročástice a tyhle ty látky, které jsou tak složité ve svém názvu, že se jim nikdo nevěnuje, novináři to neřeší a bohužel i ta politická sféra se na ně málo zaměřuje. Dostatečná pozornost relativně se věnuje dalším emisím, které sice zdravotně, které nejsou zdravotně závadné ve srovnání s těmito, to je oxid uhličitý, ale je tomu věnován Kjótský protokol, vzhledem k tomu, že způsobuje nebezpečí oteplování nebo každopádně způsobuje zvyšování koncentrací oxidu uhličitého v atmosféře, kdy během historicky krátké doby se zvýšila koncentrace oxidu uhličitého o 1/3 globálně. Takže to je obrovská změna. Kdyby nás někdo pozoroval z vesmíru, tak by si všiml, že na planetě Zemi se změnila jedna složka výrazně, ostatní by si skoro nevšiml. A to je zrovna oxid uhličitý, kdy ve své slupičce atmosféry se zvětšila o celou 1/3. Což je doopravdy velká změna. My ale, co se týče zdraví, kdy jsme atakováni denně, v noci, přes den, pořád, mikročástice pronikají až sem, většinou krz okna, jakmile stačí malá škvíra, oni se chovají jako plyn, tak v podstatě to je to, co nás skutečně zdravotně denně ničí. Jak tomu ovšem samozřejmě se proto dělá hodně, aby se zdravotně rizikové látky z dopravy snižovaly. A co se nám nabízí? Tak jednak se nám nabízí přechod u motorů z těch dieselových na naftu, na alternativní motory, kde tyhle ty karcinogenní, mutagenní látky nevznikají, a to jsou třeba motory na stlačený zemní plyn, to je tady zmíněné CNG nebo CNG, Compressed Natural Gas, tak to je jeden fenomén, kdy některé země na to výrazně přešly, takový Irán má 40% automobilové dopravy na zemní plyn, to je z hlediska těch zdravotních dopadů o řád a půl lepší v podstatě přístup. Itálie má taky velké procento automobilů na zemní plyn, stlačený zemní plyn. Zrovna tak Německo, Rakousko, u nás v podstatě je obrovský boom v poslední době a tyhle ty vozy se prodávají. Bohužel se nedají prodat, teda koupit z druhé ruky, jako v Čechách je často zvykem, protože se jich nikdo nechce zbavovat, protože jejich provoz zhruba přijde na polovinu. Naštěstí Škoda Mladá Boleslav už konečně se 14-letým zpožděním začíná
rovněž produkovat auto na stlačený zemní plyn. Chtělo by to větší reklamu, aby si to mohli každý koupit. Řemeslníci, kteří jezdí také po městě a všude, tak pro ně v podstatě provozní náklady jsou poloviční. Člověk nechápe, že si ještě lidi vůbec kupují auto na motorovou naftu. V podstatě, i kdyby byla svobodná ruka trhu, která sice není, ale si lidi myslí ekonomicky, tak už nemá žádný smysl si kupovat auto na ropu. I z ekonomických důvodů. Když by se vyčíslily externí náklady, tak samozřejmě státu se jednoznačně vyplatí podpořit čistou mobilitu, to znamená mobilitu na zemní plyn, že ta molekula metanu je tak maličká, že při té syntéze nedovede vytvořit polyaromatické uhlovodíky jako emise. Proto je to tak dobré palivo. Zrovna někdy můžete slyšet, že je LNG, to znamená liquid natural gas, to je v podstatě palivo, do kterého se teď investují miliardy dolarů. Jsou lodě, které převáží skapalněný tento zemní plyn z Nigérie, z Jižní Ameriky do Japonska, ale už i do evropských přístavů, do Štětína, do Rotterdamu, Terstu, kde se napojují na plynovody. A v podstatě tohle to je další zdroj zemního plynu pro Evropu. A samozřejmě tam se používá v plynovodech běžně, ale zrovna tak jsou plánovány i nákladní automobily na skapalněný zemní plyn s velkým dojezdem. A třeba takový Bergen má autobusovou dopravu na skapalněný zemní plyn. Tam myslím i náš český výrobce dodal velký zásobník z Děčína. Takže to jsou nové směry, kdy třeba i město Soul, 20-milionová aglomerace, zjistila, že autobusy na ropu, na motorovou naftu, produkují příliš mnoho mikročástic, je to velmi nebezpečné, tak v podstatě se usnesli, že pouze autobusy na zemní plyn a nebo elektrobusy můžou být jako nové vozy, kterými bude zajišťována městská doprava v Soulu, nebo česká v podstatě. Takže tady se nabízí velké možnosti přejít na zemní plyn, zároveň palit ropu je velká škoda, takže je dobré ji vůbec opustit. Ta se hodí pro chemický průmysl, ale na prosté pálení je to opravdu hloupé pro lidstvo. Ale to, co je velkou nadějí další, je elektromobilita. A opět se týká nejen osobní automobilové dopravy, autobusu a podobně. V podstatě už i letadlo na elektromobilitu jsem viděl, kde se kombinuje fotovoltaika, ukládání elektřiny. Takže tady se velmi očekávám snížení ceny litiových baterií. Japonci snad se jim podaří získat lacino litium z mořské vody, kde je jeho velká zásoba, a zároveň snížit cenu baterií třeba na půlku, a pak v podstatě elektromobilita nemá konkurenci. Elektromobilitou se myslí auta, která jsou vyloženě jenom elektromotor, není tam žádný spalovací motor už, a ten prostor místo spalovacího motoru je vlastně vyplněn bateriemi, a takhle si nějak představuju budoucnost. Tím odpadne spoustu našich starostí, které máme vlastně s dopravou, protože ten, kdo bydlí u velmi frekventovaných silnic s vysokým průjezdem aut, tak v podstatě trpí, a je to nejen kvůli emisím, ale i kvůli hluku náročné, tak elektromobilita tady vyřeší spoustu těch problémů. Teď jsem se trošku, to, co zbyde vlastně, tak zbydou pak už otěry z pneumatik, z dopravy a z brzdových obložení částečně též, a otěry z komunikací. To je to, co budeme dýchat, až bude elektromobilita, ale i na tom je třeba v předstihu pracovat.
takže už se vyrábí nebo je snaha vyrábět pneumatiky, které v jejich složení nebude tak nebezpečné pro naše dýchání. Každý řidič ví, že se mu obrousí pneumatika vzorek a musí si koupit nové. A to, co se obrousí, v podstatě jsou mikročástice, které také dýchám. Takže tady je třeba s tím něco dělat. To, co je další problém, je hluk z dopravy. Ukazuje se, že není hluk jako hluk. Například hluk od železnice, když může dosáhnout vysokých hodnot, tak není psychicky deprimující, protože víte, že ten hluk přijíždí, on se přibližuje, už ho máte v mozku nacvičený, ale zase víte, že on zase za chvilku zmizí, že on zase odpluje pryč. Takže vás to tak nevystresuje a ve srovnání s nějakým konstantním stálým hlukem intenzity automobilové dopravy z dálnice, z rychlostní komunikace, tak to je to nejhorší. On ten hluk sám o sobě vlastně způsobuje to, že vás unavuje a vy pak nemáte váš imunitní systém dobře naladěný, a proto pak se dokázalo, že i on dovede pak způsobit řadu chorob, s kterými byste se jinak vypořádali, ale v té hlukové zátěži je to prostě stres. Takže v tom je ten hluk také nebezpečný. Takže i ty pneumatiky se snaží už vývoj dělat nehlučné, ale zatím se to jenom kategorizuje A, B, C, D, ale není zatím na to žádný předpis, když se o to asi 10 let pokouší v rámci, myslím, v rámci EHK OSE. To, co je v dopravě téměř léčivé, tady zatím jsme spíš ukazovali, na co si dávat pozor, tak je vlastně nemotorová doprava. V současnosti nedostatek fyzické aktivity je obrovský problém v vyspělém světě. Spohodlnění, sedí v autech, nepohybuje se. A to, co je přirozený, je se někam dopravovat. Méně přirozený je, a lidem se to nechce, aby zaplatili peníze, šli do tělocvičny, tam se potí a pak šli zase zpátky. To dělá jenom část populace, ale ta většina populace vlastně se někam, nebo všichni se někam denně přepravují. A to je ten fyzický pohyb. Takže WHO už v podstatě burcuje na poplach a říká 30 minut denně fyzické aktivity stačí na snížení většiny vlastně neinfekčních chorob, myslí se jako teda civilizačních chorob, když se to nazývá trochu jinak, tak prostě snížení civilizačních chorob, jako je kardiovaskulární choroby, nadváha, obezita, diabetes druhého stupně. A v podstatě i pak to můžou být psychické věci z nedostatku fyzického pohybu. Takže stačí 30 minut denně a 30 minut, když se zjistí, což znamená v dopravě, tak udělala se statistika a v České republice je to stejné jako v celé Evropské unii. 50% obyvatel má dojezdovou vzdálenost do zaměstnání do 5 km a 30% do 3 km. To je prostě obrovská část populace, kdy jsou to úplně ideální podmínky pro to jezdit do práce, ale i do školy a kamkoliv, v podstatě na kole. Tím si zajistím těch 30 minut, těch 5 kilometrů, většinou to stačí. A nebo pěšky, kdy je to také velký podíl. Řada obcí v Česku a malých měst má třeba podíl nemotorové dopravy až 22%, to je myslím nejlepší číslo. Takový Graz v Rakousku to má taky, a to je 130 tisícová aglomerace. A je to velmi perspektivní. A to, co se potřebuje, je udělat pro tento styl dopravy dobré podmínky. To znamená velmi kvalitní chodníky, aby lidi bavilo chodit po chodníku. Chodníky tak, aby vám vedle nejezdily auta a podvědomě ten stres vás vlastně
nepřivede do takového stresu, prostě, že vás to auto zabije, protože je těžký předmět, který jde kolem a je nebezpečný. To znamená věci tam, tudy, kudy auta moc nejezdí, nebo ty auta sklidňovat. A samozřejmě vystavit bezpečnou infrastrukturu pro cyklodopravu, kdy ta investice je jedna z nejefektivnějších investic v dopravě, kdy Švédové si a Sebeřani si udělali vlastně analýzu a vyšlo jim, že jedna švédská koruna přinese 8 korun společnosti v tom, že se dlouhodobě, v tom, že se právě zlepšuje zdravotní stav těch obyvatel, výkonnost, ono se ušetří peníze, nejsou potřeba žádný pohonné hmoty, žádné emise nevznikají, které by byly nebezpečné. A v podstatě to dělají dobrou psychickou náladu. To vybavení oblečení už je teď tak moderní, že se dá jezdit v zimě, v létě, Sebeřani v Dánsku, je 40% dojíždějících denně do práce, který jezdí v zimě, v létě pořád. A tohle to je prostě pak životní styl. A ukazuje se, že zde doprava, i když jsme z ní často nešťastní kvůli těm nedostatkům, je léčivo, jedno z největších léčiv, pokud je to ta doprava nemotorová, chůze a cyklo. Akorát ještě naši inženýři se to nenaučili pořádně projektovat, ve školách je to neučili, protože je to relativně nové. A když se dělají velký projekty, tak na to vždycky zapomenou, takže udělají most a zapomenou zase zvlášť na pruh pro cyklisty, nebo dělají velký křižovatky, zase zapomenou na cyklisty. A nebo když se opravuje komunikace, tak by tam měly být ne přímo na ní, ale prostě až za stromy někde v poli, jako se to daří často dělat, tak tam. Ne samozřejmě až moc daleko, protože ženy třeba nechtějí, aby zase jezdili sami někde lesem, takže i tohle to už se pak dá doladit, je to potřeba to dělat taky jako profesionálně, ale je zde velký jakýsi nabídka, kdy doprava nás v podstatě i léčí. A to, co ještě můžeme my ovlivnit a výrazně zlepšit, tak je třeba ekodrivy. Rakušani se si zjistili, nebo ve Švýcarsku podobně to běhá a hlavně Nizozemci s tím začali, tak zjistili, že když naučí řidiče pořádně řídit auto, to znamená, aby předvídal, aby nesoutěžil na silnici, že tam bude nejrychleji, ale aby si to užil, byl tam nejrychleji, tak ušetří 10 až 20% pohonných hmot, ale i emisí, obzvlášť brzdových, protože tam už skoro nebrzdíte, ale většinou ta dojezdová doba se moc nemění, zvlášť ve městě, protože většinou se stejně stojí na křižovatkách, ale ta úspora těch průměrně 15% je obrovská. To je prostě obrovská úspora v emisích. A to je jenom ekodriving, naučit se prozíravě řídit auto. A to, co jsem chtěl ještě tak jako by si postechnout, tak ráno jedu do práce na kole a co nevidím? Před Vyšehradem tam byly, se předělávaly nějaké zemní práce v cyklostezce a chodníku a tam takový samozřejmě hluboký louže všechno a tam parta asfaltérů a už asfaltovali do těch louží a hrnuli to tam rukou. Tak nějak relativně primitivně, to znamená to dílo na konci, když nechtěl bych vidět fakturu, teda nechtěl bych ji rozhodně platit, tak je jasný, že vydrží 2-3 roky a pak se tam udělají zase boule z té vody pod tím asfaltem, to vyběhne nahoru, nebude to rovný, když potom jezdíte, tak se vám budou chvět ruce. Tak to je možná největší nešvar v Čechách, že se nedělají kvalitně věci, že investor nechodí a nekontroluje dopravní stavební dílo, aby bylo kvalitní a aby to odpovídalo nějakému standardu. Zvlášť, když je to takhle pro pěší nebo pro cyklisty, to se pořád jako vybere, jako, že to je něco tak jako nějaký blázinec.
ale tady jsou velké přednosti, takže někdy není třeba dělat nějaký velký strategie a podobně, ale důležitý je, aby se ta profesionalita při výstavbě výrazně zlepšila, zkvalitnila a ta cena odpovídala té kvalitě, nebo aspoň hlavně, aby za to dílo se někdo nestyděl a bylo velmi kvalitní. Tohle to je tak asi zhruba mé zamyšlení k dopravě a velká snaha. Při úřadu vlády vznikla Rada vlády pro udržitelný rozvoj, která jeden z 8 výborů určila taky výbor pro udržitelnou dopravu, který doufám se výrazně zaměří na to, jak urychlit ten přechod k čisté mobilitě, k té mobilitě, kde nebudou zdravotní dopady tak vážné. A co se týče ještě těch dopravních nehod, tak v podstatě ty velmi odvisí od rychlosti, kterou vozidlo jede. Ta hybnost je jedna polovina mv na druhou, to je rychlost, a protože je to mocnina v na druhou, tak v podstatě se zvyšující rychlostí ta hybnost prostě roste exponenciálně, takže ideálně je se držet do těch 90 km v hodině, když se někam přepravujete, protože potom přímý náraz je z 90 až 8% k nepřežití. Švédové dovedli si udělat rychlost na dálnici maximální svého času 90 km v hodině, měli nejnižší úmrtnost v rámci EU svého času. A ve městech tam je to do 30 km, protože většinou stačíte zabrzdit, ta brzdná dráha, to MV na druhou je ještě relativně nízké, takže když vám běhne dítě za autem do vozovky, tak to většinou stihnete zastavit. Jakmile to je 35, tak už to nestihnete, proto je velký hnutí, aby lidi jezdili ve městech v těch klidnějších zónách 30, a to město Graz třeba si to udělalo na přes 80% svého území, v podstatě téměř v celém městě. Máte pocit, že je tam ticho, protože jakoby byli všichni na dovolený, ale on je pracovní den, ale tím, že ty auta jezdí kolem té 30, tak tam nemají žádný nehody, žádný usmrcený, a zjistili, že se ani nezměnila délka přejetí z jedné části města do druhé, protože většinu toho času se stejně stojí na křižovatce a to limituje vlastně nejvíc tu dobu jízdy. Ale je to psychologicky velmi těžké, ale chce to, aby si o to občani řekli, aby zastupitelé měst a obcí jim to umožnili. Takže děkuji za pozornost. Děkuji panu doktoru Bentovi za doplnění zdravotních a ekonomických poloh udržitelné dopravy. A ještě na závěr tohoto úvodního bloku panelistů dotaz na členy panelu. Chcete ještě něco doplnit? Děkuji za vaše úvodní vystoupení a je prostor pro vaše dotazy, vaše komentáře. Pan doktor Šrámek. Já jsem se chtěl zeptat jednak pana ředitele Semy Dubského, jak to vypadá s tím převedením té tranzitní dopravy na železnici. To bylo kdysi vlastně myšlenka, nebo velká myšlenka, kterou prosazovali náš první předseda, inženýr Vavroušek. A potom toho dopadalo špatně, že? A jestli teda, vy jste se tam něco zmiňoval o tom zase, že jako tyto strategie evropské a tu železnici preferují, ale stejně jako u nás to zatím nevidím. Takže to je jedna věc a pak jsem se chtěl zeptat zase pana
magistra ohledně toho, jak to vypadá s tou záležitostí těch metodik Smart Cities. Kdo to vlastně má teda dělat, protože si myslím, že tady se nevyužívá ten velký potenciál zkušeností, který mají ty místní agendy 21, které už to prostě zkoušejí všelijakou tu udržitelnou dopravu a nejenom to, jo, i ty ostatní složky, energetiku a takový, to, co by vlastně do toho inteligentního města mělo patřit. Děkuji. Možná, že bychom dali hned odpovědi k tomu dotazu pana doktora Šremra. Doplnění, plňující dotaz, jak je dnešní pohled na již historické rola systémy lovosické. To snad doufám, není jenom historický. Tak já se obávám, že tohle by bylo téma nějakou samostatnou diskusi, jako dost široký, nevím, jestli to zvládnu tady nějak říct s nějakým slušnějším způsobem. Tam jde o to, že ta železnice má určitou výhodu v tom, že prostě tím, že vytvoří dlouhý vlak, tak jedna lokomotiva odveze velké množství, čili ta energetická náročnost je tady menší, ten menší malý odpor, to je všechno všem známe. Ale to se právě obrací jako nevýhoda, jednak ty koleje nevedou až do té fabriky nebo prostě někam do to místo určení, čili je tam problém toho té první a poslední míle. A právě další problém je ten, že přece struktura ekonomiky se mění, struktura těch podniků je větší podíl těch malých a středních firm, čili i ta technologie je, nebo ta logistika je zaměřená na to menší skladování a spíše na ty technologie just in time, čili vlastně dodávky přímo na čas. Čili nejde ani tak o rychlost, ale právě spíš o to pravidelnost těch dodávek, což právě všechno je pro tu železnici horší, protože když je to zaměřeno na to, že jsou ty zásilky menší a častěji, tak to znamená, že se musí někde shromažďovat, což právě prodlužuje ten proces, i ten proces shromažďování vůbec přepravy jednotlivých vozových zásilek, kde se to musí koulet na těch svážných pahrcích, těch seřadovacích stanicích, tak je to všechno nákladné a problematické. To je ten důvod, proč došlo k tomu velkému poklesu v minulosti u nás hlavně v těch začala ta transformace ekonomiky, protože ten podíl velkých podniků šel výrazně dolů i toho těžkého těžebního průmyslu. A teď právě o to, co s tím dál udělat právě, aby se to dalo využívat. Ono se dneska ukazuje, že ty zásilky jsou příliš malé i pro ty kamiony, proto právě kolem těch dálnic vznikla velké množství skladů, taková velmoc těch skladů, právě velké množství. A právě jako je to té původní koncepci bylo, že něco podobného je potřeba právě pro tu železnici, čili tam bylo to, aby to byly skutečně ty multimodální veřejná logistická centra, s tím se počítalo, nicméně dneska se už opravdu to je předěte z toho důvodu, že těch skladů už máme dneska tolik, že už opravdu to není ani vhodné a navíc je to i problematické z hlediska nějaké veřejné podpory, protože potom ty, co zainvestovali do těch stávajících skladů, tak si stěžují na to, jak to, že tady je nějaké veřejné rozpočty se použily na financování vlastně konkurenčních zařízení, čili teď je taková snaha spíš právě i tou cestou využívat ty skaly, které dneska existují, ale napojit na tu železnici pomocí kombinované dopravy, to znamená pomocí těch přepravních jednotek. Jo? Čili podpořit spíše ty terminály na kombinovanou dopravu, což ono se toto daří. Dneska nám ta kombinovaná doprava stoupá celkem dlouhodobě bez ohledu na krizi. Ten podíl tady je výrazně vyšší, nicméně je to většinou spíš do těch námořních přístavů, kde je ten problém toho rozvozu na té druhé straně. V podstatě tam není, že jo, že to je stejný podnik jako té kamionové dopravy, čili tam tohleto se daří, protože tady firma Metrans a je v tomto úspěšná na našem území, například máte terminál tady v Uřiněvsi, který je velmi významný teďka, vzhledem k tomu, že tam už to není dále možné rozvíjet, tak vystavili otevřený terminál České Třebové, mají dále Mířanek, další malý Zlína, výpěč, čili tam se toto rozvíjí, nicméně to, co my se snažíme teď dělat nějaká opatření, tak to je právě na tu nitrokontinentální opravu, uvnitř té Evropy, tak aby se to využívalo více. Čili tady jde o to, že chceme, aby vznikaly transevropské linky, které by dokázaly převážet a nejenom ty kontejnery, výměny na stavby a samotné i ty návěsy. To znamená, celý ten kamion šlep, řeknu zjednodušeně, ale bez té motorové jednotky.
Jo, čili na toto, tady tím se zabývá u nás tady firma Bohemia Kombi, čili už takovou linku máme, zlovo si do Duisburgu, teď bylo toto právě rozšiřovat dál. A toto by právě mělo sloužit jako právě, jak jsem o tom mluvil, to znamená ty služby pro silniční dopravci, že oni by sami, oni to mají zájem, to my víme, přejednáme i s Česmanem, tak právě o to, aby toto, takto služby byly nabízeny právě proto, aby si ty náměsty především tedy, ale ostatní přepravní jednotky mohly přepravovat po celé Evropě za samozřejmě výhodných podmínek, tak aby se jim to vyplatilo. Či oni nepřijdou o ten svůj biznis, ale zároveň se to právě využije i tímto způsobem. Že to je jedna z taková z těch možností. Samozřejmě jsou tady další opatření, protože jsme tady mohli sedět opravdu hodně dlouho. Jo, to znamená i ta cenová politika, infrastruktura, interoperabilita na železnici dneska v rámci Evropy problém, protože hranice nám sice zmizely na silnicích, ale na železnicích to pořád existuje, protože je prostě každý co stát, tak to jiné, jiná technika sdělovacího, zabezpečovacího zařízení to stále přetrvává, jako to je tady ten program zavádění RTMS, což je tedy zase v rámci i té infrastruktury samotné, či rybolování infrastruktury v rámci sítě TNT se toto řeší, čili to je jedna z dalších těch věcí, ale toto je jedna z takových těch věcí a dále to je důležité i propojit s nějakými moderními technologiemi překládky, což takové vznikají, nebudu jmenovat ta jména, ale jsou tady prostě takové zkušební provozy již na tzv. Horizontální překládku, kde je to, ta překládka je daleko rychlejší, jednodušší, přece může to dělat vertikálně tím řádem, tak se musí prostě návěs po návěsu, nebo prostě ta přepravní jednotka po přepravní jednotce a naložení takového vlaku trvá prostě několik hodin, zatímco ty horizontální systémy dokážou to přeložit všechno najednou podle celého toho vlaku. Čili takové systémy vznikají, nicméně zase to musí nějaký celoevropský systém, že když se to v tom Německu nebo Francii podaří a postupně se to bude roztahovat do té Evropy, tak na to chceme připojit, jo? Čili to je další věc. Starola to není úplně ideální záležitost, protože to je doprovázená doprava, který to není zase pro ty tu se musí dotávat až taky hodně, že ten živistý musí je i tak a navíc to je spojené s vysokými náklady, protože tam jsou zase speciální kola, které se opotřebovávají, které se rychleji opotřebovávají, že to jsou větší provozní náklady a to i z hlediska opotřebení železničního svršku, či není to úplně ideální záležitost, tam přece jenom ta Lovosická rola, to nebyla ani kombinovaná doprava, ale spíš podle tehdejší názvu jsou intermodální, či ona přemostěvala nějaký problém, to znamená to středohoří Krušné hory, ale tehdy ještě hranici státní, kde teda byly se pořili dlouhé fronty při Slovinu, ještě se nebyly tedy v šengenském prostoru. Čili to bylo spíš na překlenutí tohoto. A když šel kamion ze Slovenska do Španělska, no, tak on tu železnici použil na tom krátkém úseku z Lovosy do Drážďan, což není to, co bychom chtěli. My bychom chtěli, aby ta kombinovaná doprava byla skutečně ten svoz a rozvoz, tou silniční dopravou co nejkratší a co nejdelší trasa, aby se vykonávala po té železnici. No. Čili v tomto směru, ale říkám, to je tak stručně jenom. Děkuji. A možná ještě doktor Bendl? Já to jenom potvrdím a doplním. OECD v podstatě, když udělal globálně, tak největší objem přepravy je v námořních kontejnerech. To je 90% prostě tunokilometrů se vším všudy. A tak je snahou, aby v těch evropských přístavech už to pak jel ten ne na kamionu, ale doopravdy železnici, co nejblíž místo určení v tom námořním kontejneru. Když by se dal vykládat ne z čela, ale z boku, tak by se dal vykládat potom i třeba v Sušici, v Klatově, tak různě, kde to vždycky bývalo zvykem, ale teď to nejde, protože on musí ho zvednout jeřáb, vyndat ho. A teď tam nesmí být ani elektrická trakce, protože tam nemůže být na elektřinu kvůli tomu jeřábu, tak proto je to takový trošku těžkopádný. Ale teď byla konference Speedchain jednou ročně k logistice a tam třeba právě z Ameriky výrazně pořád stoupá převoz zboží v kontejnerech námořních železnicí, když na to nemají tak hustou síť železnic jako my. My máme jednu z nejhustších na světě, úplně skoro proto ideální podmínky. A takže ta tendence přeci jenom je pořád víc a víc využívat železnici, má pořád potenciál a díky sledování těch zakázek ještě v Družicově a
takže vlastně každý ví, kde má svůj balíček, v kterém kontejneru, tak díky komputeru, tak v podstatě tady je zase otevřená možnost pořád tu železnici využívat, ty kontejnery moc to nepřebalovat zbytečně. Takže prostor je. Železnice má samozřejmě tu výhodu, že je většinou na elektřinu a ty emise z ní jsou v podstatě se tvoří někde pod kontrolou v elektrárně při vysokých environmentálních standardech, takže proto je to tak užitečné a samozřejmě to nízké opotření, takže je relativně malá spotřeba energetická. Děkuji. A druhá část toho dotazu směřovala na pana magistra Kepku. Tak na té pracovní skupině, která je na technologické agentuře, je paní Petrová, která má u nás místní agendu 21 na starosti. To znamená, že ty indikátory, které jsou v té Smart City, v podstatě částečně vycházejí z té místní agendy, takže jakoby z ní vychází. Takže určitě je tam takovou mobilita. Další dotaz, pan inženýr Zeman. Já bych tam několik první z těch železnici. Slýchám, že kdykoliv on v tom lezený věc se modernizuje trať, tak co se ruší? Vlečky, nákladiště, a také se vytváří zimá bukleka a dlouhé úseky, kde nejsou vyhybky, aby, takže když se něco stane, tak je to obrovský problém, jo? 10-12 km prostě bez výhybky, což podle mě není dobré. Pokud jdeme odstranit takových těch klasických úzkých hrdel typu jízdy v Uhratí, svým vodou, to je na Masary hlavní a jedna tady mezi Balbence, mezi Masaryčkou a Vysočanama. Ostatní se zatím nehnulo nic. Třetí věc, které jsou některé ty sporné věci, získá kolece dopravy. První věc bionafta. Na její výrobu, distribuci a tak se spotřebuje prakticky víc energie, než jak si obsahuje. Takže to je taková velice divná podpora, když to řeknu stručně. Michal je to absolutně ztráta, ta energetická tím plán je ekologicky a jako vyskočit taky ne. Myslím, že se z něho podporovat trochu jinak, to je samozřejmě otázka spíš pro Brusel, protože myslím, ten ty pokyny jdou vhodněji. Druhá taková věc, kouzla u silniční daně, ale taky to týká dálniční známky elektronického výkonu zpoplatnění. Je snaha emisně šetrnější auta vysoce zvýhodňovat. Má to už na zásadě pověti zvýhodňujeme slunečně pohled 4 proti železniční a tudíž výsledkem je výškodné než užitku. Především teda u slunečních daně by neměla být podpora delší než 3 roky a víc než 15%. Dnes snižujeme tu slunečních daně až na 9 let. Bohužel to tam na návrh dále poslanky Kateřině Žabc. Což je trestní akt, jako platí to pořád a možná to nevyzešlo vodní přímo, že to někdo nakukal. Druhá věc, dálniční známka elektrické výkonné zpoplatnění. Tam platí to tež, to pro ty šetrnější vozidla emisně by mělo být tak hodně 15%, ale ovšem je to mnohem výš a přemýšlím při dalším zvyšování by se to mělo jako zohledňovat. Protože já jako když si počítám nekalkulované náklady v dopravě, teď základní obluvu silniční, železniční, vodní, letecká, MHD, a MHD, mě by to neskreslovala, to silniční, tak dochází k obrovským částkám, které ty hrubé náklady, to je to, co dopravy neplatí, vychází přes 5% hrubého domácího produktu. V poslední roce 10 tady mám úplnej, vzhledem k nedostatečný dopravní základně. Je to obrovská částka, je tam něco 100 miliard dopravní infrastruktura, z veřejných rozpočtů ovšem je tam taky obrovský balík externalit, zejména tam na lidské zdraví, zvýšená nemocnost, umrtnost a taky samozřejmě úrazy. Jsou tam i obrovské daňové úlevy. Je právě největší podíl těch daňových úlev se týká mezinárodní veřejné dopravy, která jsou závod daně z předného užitečný plat energie, co spotřebuje. A také u silniční letecké dopravy, u letecké a vodní, včetně námořní, to týká také osvobození od spotřební daně za pohonné hmoty. Takže dávám tak 40 miliard ročně v podstatě na podporu dálkové dopravy mezinárodní a to asi 13 miliard přímo na podporu spotřeby paliv a energie. To je asi na tom vůbec to nejhorší. Ty dohody ovšem ty zatím se nikdo Evropské unie netroufl zpochybnit a to je, když se vytvořila Evropská unie v tom, že by Evropské unie se odpověděl za jeden stát a
byla tam zakázal smůle, tak to taky prý nehrozí, všichni jsou proti. Zaznamenal jsem asi tři okruhy dotazů. První blok se týká železnic. Rozdělo tak hodně. Já jsem si to ani nepoznamenal, jestli to máte poznamenáno, tak se to můžeme postupně vracet. Takže k těm železnicím, já bych tady chtěl říct tolik, že když se dělají ty projekty na železniční, tak tam se opravdu hlavně prověřuje i z technologického hlediska samozřejmě, že jsou tady Nobelovy a výkony a právě se tam všechny ty věci potřebné zohledňují tak, aby ta kapacita předmětní kolejových stanicí a tak dále, aby to skutečně bylo co nejefektivnější. Tady právě bych chtěl ještě se zase měnit na této souvislosti o nařízení 913 roku 2010, to jsou právě náhradní železniční koridory, které právě z toho celoevropského hlediska vůbec tady se zabývají těmi hlavními tahy transevropskými. Právě by ta dálková nákladní doprava mohla fungovat zase pokud možno bezbariérově a jde o to, že a to na rozdíl od té Ameriky, o které tady byla řeč, přece jenom my tady tu železnici hodně využíváme pro osobní dopravu a pokud má být atraktivní ta osobní doprava, tak musí být dostatečně v krátkých intervalech a tím pádem ale tím pítá nákladní doprava právě proto, že je tam, ne že by tam bylo málo tras, ale jsou ty trasy nekvalitní, to znamená, ty vlaky jsou často předjížděné nákladní, jo, čili s tím je to energeticky ztrátové, je to prostě i pomalé, čili málo konkurenceschopné potom, čili právě toto, tyto nákladní tahy, které jsou právě teď definovány a i v té síti TNT jsou tam rozlišeny. U železnice na rozdíl od silnic tam jsou dvě mapy, jedna je pro osobní, jedna je pro nákladní dopravu, čili právě proto, aby bylo možné zajistit co nejvíc těchto kvalitních tras právě pro tu rychlou dálkovou nákladní dopravu a co nejvíc konkurenceschopná. Čili to se v rámci toho řeší, čili nesouhlasím se s tím, že by to vyloženě bylo problém těch výhyben. Pokud jde o ty vlečky, tak tam je to samozřejmě složitější a souvisí to hodně s tím, jak jsem tady říkal, s tou změnou struktury podniků, protože i vlečka je poměrně nákladná záležitost provozování, udržování a ona se i platí opravdu těm větším vlečkařům. A tím, že těch větších podniků je čím dál méně, tak oni zanikají ty vlečky. Jo. Čili to s tím souvisí, ale zase proto se snažíme toto vyřešit pomocí té kombinované dopravy, aby to zase šlo přes ty terminály, tak jak jsem říkal, jsou tady i jiné technologie, o kterých tady zatím si nebudu teď zmiňovat, to znamená, aby to právě mohlo se umožnit i více stanicích, ale to už je zase další záležitost, jo. Čili tam je tento problém. Pokud byl ten další okruh, tak tam se týkalo mě toho zdanění, vůbec té zdaňovací politiky mezi silniční a železniční dopravou. Tady bych chtěl říct, že to, že to zvyšování, nebo ta harmonizace, ta se pořád dolaďuje, víte, že tady jsou i určité slevy právě třeba pro vlaky kombinované dopravy, nebo naopak zase pro kusové zásilky, které tím, že, nebo kusové vozové zásilky předtím, jak jsem o tom říkal, že ta technologie, její zpracování poměrně složitá, nákladná, tak právě proto tam je i určitá úleva na poplatku dopravní cesty. U nás je problém trošku v tom, že my máme poměrně vysoký poplatek za použití dopravní cesty pro nákladní dopravu, oproti třeba západním zemím, čili to se teď snažíme nějakým způsobem řešit. Na druhou stranu zase u nás se platí daleko méně pro osobní vlaky, což zase potom by, kdyby se toto navyšovalo, tak by to mělo dopady především do těch krajských rozpočtů, čili to by se také muselo nějakým způsobem řešit. A tam právě tyto věci vyvážit je dost důležité, protože to zase důležitý pro příjem pro správce dopravní infrastruktury. Ono dneska, co se vybere z poplatku železniční dopravní cesty, tak nestačí ani na krytí vůbec provozování dopravní infrastruktury, to znamená řízení provozu, jsou ty výpravčí, dispečeři a tak dále. Čili to je potom zase vznikl tady problém, čili ano, se to řeší, ta snaha tady, nebo to snižování dochází, nicméně musí se najít zase další prostředky na to, jak potom zajistit prostředky pro železniční infrastrukturu. No, pokud jde o tu silniční dopravu, tak tam tomu navyšování dochází. Tam jsou ty slevy pro ekologicky čistá vozidla, to je pravda, ale my tam musíme postupovat i právě, protože i tady je potřeba vybírat ty prostředky, které se potom i v rámci SFDI pak přehodnují na všechny ty tři mody, které se tam financují, vlastně cyklistická doprava částečně. Takže tam se postupuje samozřejmě tím, jak se pořád ta technologie nebo ty eura nebo ty emisní
limity stále zpřísňují, no tak když se objeví vždycky nový stupeň nebo nová ta norma, tak zase se musí samozřejmě u těch stávajících, které dnes měli slevu, tak se to zase musí postupně opouštět a přesouvat to na ty stále modernější kategorie, čili to tam tímto způsobem musí být nastaveno. No, teď je samozřejmě otázka vůbec toho výběru mýta. Ideální by bylo spoplatnit celou silniční síť, ale je to technologický problém, protože, jak víte, tak dneska se to vybírá pomocí tedy toho, pomocí těch mýtných brán, což je tedy efektivní tam, kde je poměrně silný provoz, ale pokud půjdeme do silnice, kde ten provoz je výrazně slabší, tak tam potom se musí přecházet na satelitní technologie a tam jde o to, že ta efektivita toho výběru je velmi nízká, ta režie je s tím spojená, aby prostě pomalu vybrala všechno to, co se tam vybere a co není zase systém tohoto. Čili tam se samozřejmě hledají cesty, ale zatím ta technologie to neumožňuje, čili to je asi tomu. A pokud jde o ty externality, tak tam bych jenom chtěl říct to, že to tím Evropská komise slíbila zabývat i nadále, ona už první krok takový proběhl, to byla ta směrnice o eurovinětě, se tím zabývalo, protože tam jde o to, že se tady nemůžeme to přijmout jenom my jako Česká republika, to je tím, že je jednotný evropský trh, tak toto se musí řešit společně v rámci celé Evropy, či toto je skutečně úloha především Evropské komise v tomto. Ještě tam byl okruh otazníků kolem bionafty. Tak to bych asi nemáme na to z energetiky. Tak bionaftě, tam byla z počátku té myšlenky hlavně snaha, aby se nezvyšovaly koncentrace oxidu uhličitého kvůli změně klimatu. To znamená, když se zjistilo, že je možný vlastně motorovou naftu vyrobit z řepky, tak je to obnovitelný zdroj energie, který se vypěstuje ze slunce, pak oxid uhličitý si to řepka vezme z atmosféry a pak vlastně auto ho využije tu energii a zase se vrátí oxid uhličitý do atmosféry. Což je myšlenka dobrá. Je samozřejmě i dobrá pro místní zemědělce, kteří, a to bylo vlastně hlavním cílem, že vlastně místní zemědělci si vypěstují na svém poli jednom z mnoha polí svoji bionaftu do traktorů a v podstatě v zemědělství jsou soběstační a to by bylo, peníze zůstanou v regionu, nemusí někam posílat do Arábie, nebo odkud se to vozí ta ropa a vlastně je u nich doma. Takže ekonomicky je to velmi smysluplné. Ale bohužel se to pak vždycky zvrhne, že se proto natchnou poslanci, aniž tuší, o co jde, pak velké firmy a když se to zvrhne, tak pak se začne bionafta dovážet od někud a aby se mohla vyprodukovat, tak pak třeba kácí tropické pralesy, kde je vlastně největší poslední zbytek biodiverzity, to je to nejvíc ohrožený na planetě. Takže na začátku byla velmi dobrá myšlenka, která je dobrá, pokud se udrží v nějakých mantinelech, ale když se to pak zvrhne do dovozu, zrovna tak etanol, výroba etanolu, nejen bionafty, taky jakoby obnovitelný zdroj energie, tak to nakonec udělá víc škody než užitku, protože ztráta biodiverzity je to nejdražší vlastně, co ta největší škoda, nejdražší škoda, co můžeme způsobit. Takže tady je třeba, samozřejmě emise z bionafty jsou stejné jako z motorové nafty, je to prostě pořád nafta, ty uhlovodíky jsou dlouhý, takže tam ty polyaromáty vznikají. Takže třeba být opatrný a chce to tu míru dožadovat se, aby zase byla míra. Jestli mohu teda k tomu, ještě k těm dotazům, třeba někdy se dá dobře jednat třeba i s velkými producenty, třeba Škoda, Mladá Boleslav, polovinu svý
výroby exportuje železnicí. Jo. Samozřejmě ten export je snažší, protože to není just in time, ale je snaha teď více a více, aby železnice taky tuhle tu funkci měla. Ono, když je takovýhle počasí, tak pak někdy, sice zrovna s elektřinou to teď nevyšlo, ale může být pak záležný diesel nějaký, tak ona pak bývá většinou víc spolehlivá železnice než autobusy nebo silniční doprava. Jo. Jinak myslím, ta firma AGV, která je velká železniční firma, tak ta teďko ve výroční zprávě za loňskou ukazovala, že výrazně se zvýšily tunokilometry na vlečkách, jako vysoké hodnoty, a zrovna tak otevírají i vlaky kontejnerový, vlastně kombinovaný přepravy do několika destinací po Evropě, takže je vidět, že v této oblasti to má zase znovu dobrý směr. A jinak u těch externalit jsme ještě zapomněli, že třeba, a to je ta fragmentace krajiny, kdy vzniká nejen tím, že se staví nový široký komunikace, ale spíš jakoby se zvyšuje intenzita i třeba na menších komunikacích až natolik, že už to pak vlastně fyzicky fragmentuje krajinu. To je trošku problém. A problém je hlavně v tom, že když se pak dělala analýza, kolik tam uhyne zvěře, tak když se udělala docela seriózně, tak se zjistilo, že ty zvěře je skoro tolik, co myslivci vykazují, že existuje. Což je vidět, že myslivci zřejmě nevykazují plný počty, protože jinak už by po roce nebyla zvěř. Sice vysoká, srdčí, ale zrovna tak ještě lišky a podobně. Takže je třeba myslet i na zvěř, proto se staví ty ekodukty, ne že je to pro chuť někoho, ale doopravdy jsou potřeba v těch migračních tocích. A tady jsme vděční, když Státní fond dopravní infrastruktury prostě ty peníze na to dá a ta komunikace má tu kvalitu, že vlastně nám nedělá nepřekonatelné bariéry v krajině. Když Švýcaři to udělali velmi velkoryse, tam skutečně jak můžou, tak postaví tunel, který je ideální, nebo na pilotech, kde se dá podcházet komunikace. A pak se i třeba domorodci cítí ve vesnici líp, protože můžou navštívit sousedy, že to podejdou, přejdou, ale jinak by to často se pak stává, že jsou to dálnici odříznuti, takže ten komfort života se tak jakoby s tou intenzitou provozu nebo tu dálnici zhoršuje, ale myslím, že tady už to má dobrý směr. U té bionafty určitě bychom ještě doplnili krajině ekologické souvislosti, zjednodušení celé krajinné struktury a v našich poměrech její zažlucení. Ještě pan magistr Kepka. Jenom doplnit. Já, u té bionafty taky řepka je druhá nejrozumější plodina. Jo, ty škody jsou mnohostranný a nejrozumější je kukuřice. Ovšem tu podporujeme sobě na bioplyn a ještě mohli dotujeme tím zemědělce za to, že v podstatě plundrují půdu tou kukuřicí, ale chtěl jsem tady říct dvě věci. Pokud je o to zpoplatnění infrastruktury, respektive daňové údery, tak nevím ani tak problém zpoplatnění železnic, tam je jako nějaký dobře se našel, tím bych nechtěl zdržovat, ale u těch silnic je velice nízký. Navíc silniční daň se od roku VSA třeba znamená nijak nezměnila sazbou, v tom jsou 2,5násobní ceny. A ještě z ní jsou obrovský úlevy na emisně šetrný auta. Na 9 let až, jo? Až do 9 let. Určitě jsme jeli. To je strašný, jako. Tady vidíme maximálně 3 roky a do 25%, a ne jít spolu na 3 čtvrtiny. Pokud jde o ty dálniční známky a elektrické výkony zpoplatně, tak tam je hlavní problém to, že prostě to pro ty emisně šetrné a to je mnohem vyšší, takže my se přemýšlejí, že se bude zvyšovat. Prostě ta ekologická složka zvyšovat neměla, jo? Aby ta váha postupně klesla, protože výsledek je ten, že v podstatě my v rámci podpory ekologičtější dopravy výrazně potápíme železnice ještě víc. Já když jako počítám nekolikový náklady, tak zhruba kolem 5% jsou ty hrubý, to je to, co neplatí doprava, všechny jednotlivé obory, jo, dohromady.
třeba 4% jsou ty čistý, když člověk byl spotřebovat plný medikací dopravou a čisté zpoplatnění silnic. Jo, a, kdy, tak, a rozdíl silniční doprava bere právě přes těch 50 miliard víc než ta železniční, což je obrovský rozdíl. A pak je, že v žádném roce výnos zpoplatnění silnic, respektive takhle nějaké seči, infrastrukturu nebyly krytý zdaleka výnosem zpoplatnění silnic, což možná je u další druhé dopravy také u té vodní dokonce 100%. Ovšem, co je ještě asi další špatný, ekonomická část extrémně byla vždycky vyšší, než výnos potřeba zapomněl hmoty placení do té druhé dopravy, zejména té silniční. A to tam nemám ještě, mám výrazně podhodnocení ty škody na zdravé emisí, tuhými emisemi výfuku. A druhou věc, tam nemám už zmíněný dělící efekt na tu krajinu, to nevím, jak vyčíslit, protože dopad na krajiny je ráz. To opravdu neumím. Děkuji. Mm-hmm, děkuji. Jsou ještě další dotazy na panelisty, prosím. Já bych se zeptal zástupce ministerstva dopravy právě na tu studii příležitostí. A to je první otázka, kdy ji budeme mít. Já jsem slyšel, že jsou nějaké problémy, že je obava, že je to napsáno přímo pro SUDOP. Teď jenom v jaké je to fáze. A druhá otázka, myslím, že i včera pan Ťok zmínil, že se budeme bavit o nějaké ekonomické rozvaze, jestli VRTčka ano nebo ne. Já se obávám jedné věci, jestli třeba ta naše automobilová společnost nebo z té ekonomické rozvahy vyjde, že to bude strašně drahé. Ta automobilová společnost si řekne, že prostě že to jsou velké investice a že radši nebudeme páteřní dálniční síť. Tak jestli do té ekonomické rozvahy se započtou i právě externality, o kterých tady například hovořil doktor Bento. To znamená fragmentace krajiny, ovlivnění zdraví lidí a tak dále, protože já se domnívám, že v případě, že bychom právě přetáhli a umožnili lidem efektivně a moderně se dopravovat, to znamená pracovat na těch cestách, nestát v kolonách, na dálnicích a tak dále, řídit to auto, taky ztráta času. Tak potom nám to vyjde samozřejmě lépe, můžeme si odpustit takové ty věci jako R35 České mráje, D3 posázový, jsou běžné čtyřpruhy na jižní Moravě, do jižních Čech například. A to jsou zase jako věci, kde můžeme ušetřit. Děkuji, ještě byl dotaz vzadu. Dovolte, abych se naotázal slovy prostého člověka, jak je to s národním rozvojem dopravy, z čeho vychází? Předpokládám, že z programu rozvoje národního hospodářství, s ohledem na to, že jsme centrální umístění v Evropě a zatížení teda dopravou celoevropskou. Když se zeptám Němce na toto, tak průměrně vzdělaný Němec nedokáže odpovědět, všichni to vědí. Když se zeptám stejně vzdělanýho Čecha, nikdo neví. Když uvážím, že průměrná doba funkční ministra dopravy je asi 17 měsíců, každý, kdo přijde, tak má trošku změněný náhled na tu dopravu a změněné důrazy. Napadlo mě to při tom, když jste v tom úvodním projevu vyprávěl o tom, že bude tendence při dopravě na 300 km dopravovat po vodě. Mně se to zdá s ohledem na rozměry našeho státu docela chudý program pro to, že tady by připadal akurát ten kanál, který by měl být Odra, Labe, Dunaj. A to je věc, která je v podstatě obnovená díky panu Zemanovi, který přišel a je s velkým otazníkem. Před několika lety zpracovala německá firma na poptávku u spolkové vlády studii rozvoje vodní dopravy v Evropě a chytla se to Evropská unie a ta to rozšířila a dělalo se to pro Evropskou unii. Z té studie vyšlo, že z ekonomického hlediska má hlavu a patu akorát ne ze splavnění, ale jako dopracování plavební dráhy na určitém úseku Rýna. Jinak se to v Evropě nikde nevyplatí.
Já poslouchám jednom kuse, když se mluví o zesplatnění určitého úseku Labe a potom Karálu, že to má návaznosti na ostatní Evropu. Pro nás je důležitá Německo, ale německá země Sasko. Zatím jsem slyšel z toho Saska jenom ne. Nemáme zájem, nebudeme. Vy vysvětlete mi, jak je to možné, když u nás se tvrdí, že ano, že všechno poběží a bude to. A pak by ještě měl jednu otázku. Napadlo mi to, když měl svůj projekt pan doktor Bendl, když mluvil o kvalitě řízení těch investic v dopravě. Já jsem leta pracoval v inženýringu dopravních staveb. Tu firmu asi všichni znáte. Jako technický dozor. Tady to bohužel funguje tak, že ten technický dozor je ovlivněn tím, jaká je kombinace na jeho úrovni. A jestliže nahoře jsou lidi nekompetentní a nejsou, řekl bych, zákony tlačeny k odpovědnosti, tak dojde k tomu, že ti lidi dole s vědomím, že jejich práce je marná, tak nepracují dostatečně důsledně. Nemají tu vnitřní potřebu pracovat kvalitně. A dochází k tomu, že když se někdo postaví proti a je dole, tak skončí to na vyšším stupni řízení. Když oni to postupují ještě dál, tak se dostaneme do situace, že to přijde na ministerstvo, dejme tomu, a tam je už potom politická úroveň u náměstků a u ministra. Ti mají jenom politickou odpovědnost, žádnou jinou. Trestně právní nemají. Samozřejmě ty lidi, kteří jsou dole, to vědí. A to je ohromně demotivující. Mě štve, když jsem minulý týden musel poslouchat slovenského inženýra, který staví dálnice v Polsku, jak dává do kontrastu to, co se děje u nás a na Slovensku, proti tomu Polsku, na který jsme vždycky ohrnuli nos. Já jsem se na ty dálnice, to tam stavěji, nebyl podívat. Hrozně by mě to zajímalo. On říkal, jak je to kvalitně připravovaný, kvalitně projektovaný a všechno se dodržuje. Jak jsem mluvil v ekoduktech, tam se nedovolí nikdo postavit ten ekodukt jinde, než byl vyprojektován a schválen. A podívejte se, jak to vypadá u nás. A to nejenom ekodukty, to jsou i jiný přejezdy. Jak si to upravují buď jednotlivý municipality, kterých se to týká, v jejich úsecích to je, nebo dodavatele. Tam to prostě možný není. Důraz na kvalitu není možný, aby, jako je firma Eurovia, se svými nedostatky, nějaká taková firma se v tom Polsku uplatnila. On jásal nad tím, jak se ve všech úrovních té stavby provádí všechno kvalitně, nesrovnatelný s náma. A je tam vždycky, že se nedělá samou metodou, je to od někud někam, ne z pole do pole. A potom ještě je to tempo prací. Nejenom ta kvalita, i tempo prací. Je to nesrovnatelný. Je to jako člověka z oboru, mě to šíleně štve. Jaký je mezi náma rozdíl? Dobře, děkuji. Ještě jsou nějaké konkrétní dotazy na členy panelu, prosím. Já jenom krátce, když jsem poslouchal panelisty, tak jenom u pana Kepka na slajdu, proč čistá mobilita měl jako šestý bod konkurenceschopnost automobilového průmyslu. Tam jsem přesně nechápal, protože to nebylo moc rozvedeno, jestli to dává do kontrastu právě jako nějaká podpora individuální dopravy nebo hromadné dopravy, pak silniční daně, snad jenom komentář, že já tuto daň považuji za marginální z hlediska toho, že když výčet ceny auta je taková, že ta silniční daň je docela spíš administrativně náročná a co se z ní vybere, není až tak moc. CNG bych snad jenom taky chápu, že je to dobře, že se z EU dá dotace 1,4 miliardy korun. Těch 8 projektů asi vypadá taky dobře, přesto však číslo
300 busů mě nenaplňuje moc optimismem a 4 plnící stanice taky si myslím, že není moc. Když beru to, jak vlastně ta plynofikace dopravy už těch 10-15 let postupuje, nebo chce se, pak u pana Bendla tam snad jenom velmi mě zaujal ta statistika, to jsem nevěděl, možná se tím tak nezabývám, těch 1300 lidí za rok, že to šlo na 700, to je poměrně pěkný trend. A pak u té elektromobility, litiové baterie, to se přiznám, tam asi to taky asi bude na delší trať, to je asi v dlouhodobém časovém horizontu, ale určitě by bylo dobře i zpracovávat analýzy, která je chůze dobrá. Mně se ten příklad s těmi 30 minuty denně velmi líbil. To je vše, děkuji. Děkuji. Ještě u vás byl dotaz. Já bych se chtěl zeptat na takový ten kontext, že u nás máme nějakou hierarchii železničních koridorů a to hlavně mezi Prahou a Pardubicemi. Zatímco byl jsem třeba teď v Lipsku, tam promítali Deutsche Bahn mapu takových těch prioritních rychlodrah a tam teda do Vídně to vedlo přes České Budějovice, což znamená, že teda evropská představa se hodně lišila od té naší, takže jestli se nějak plánuje třeba i u nás tady ten rychlostní koridor. A potom tady bylo zmiňováno podpora takových těch center mezi, kde se jako překládá náklad mezi kamiony a železniční dopravou. Teď probíhá jako rekonstrukce i D1, že jo, hlavní dálnice. A i za takové situace se vlastně nějaké zásadní centra nevybudovaly. Tak jak se s tím postoupí, když to nepostupuje, ani když bych to čekal, že teda by to určitě postoupit mělo. Takže ještě poprosím o jeden dotaz, pak už se zásupí. Myslím, že bude přeplněn a pak budu prosit členy panelu, spíš taková závěrečná shodnotí, samozřejmě odpovědi na vaše dotazy, ale závěrečná vyjádření, abychom se zase rozumně vešli do časového limitu. Takže prosím, poslední dotaz. Jenom taková technická, já vím, že jsem mluvil o rychlostním koridoru Drážďany a Berlín. Jak to bylo? Berlín přes Podještědí až do Vídně jako nejkratší cesta. To ale před lety, to jde asi už nulo, nebo co já to nevím. Myslím, že to dotazů už bylo hodně, ještě něco zásadního, ne-li tak poprosím. Ještě bych měl jeden dotaz, a to využití brzdní energie v dopravě. Protože u těch elektromobilů se dokáže jako rekuperací ta energie vrátit do baterií. Ale jako brzdí se v té dopravě i u železnice, že jo, a tak dále. Snad i ve vývoji nějaký vůz nebo už k dostání, že nejsou diesel elektrické, ale diesel bateriové lokomotivy. Tak jestli se s tímhle s tím nějak víc pracuje do budoucna. Dobře, takže já poprosím členy panelu o závěrečné odpovědi a o shrnutí u každého za ten blok, který jste reprezentoval. Prosím pana Jana Sedmitovského z ministerstva dopravy. Tak ty dotazy byly asi tady většinou na mě, tak já se to pokusím nějak, když něco zapomenu, já jsem se začal poznamenávat později, tak mi to ještě připomenu, tady váš dotaz nezapadne. Začalo to s těmi vysokorychlostními tratěmi studií příležitostí. My tady máme jasně stanoveno, jakým způsobem teda vůbec s tím procesem celým začít. V minulosti byly udělané určitý studie už několik, které vytipovaly takové ty hlavní trasy, byly tam udělané nějaké i věci ohledně dopravního modelu, takže se tam zjistilo, že nějaký ten hlavní potenciál by tady byl na těch nejhlavnějších směrech, či to dneska samozřejmě víme. Nicméně, pokud to chceme skutečně rozjet, tak my tam musíme mít několik dalších kroků, které musí být jednoznačně splněny, protože my skutečně můžeme toto financovat jedině
spoluúčasti evropských fondů. Předpokládám, že v tom dalším období potom na tom, které už teď běží, tak budou ještě další fondy a tam to bude zaměřeno zřejmě na ty vůbec největší priority evropské, které v tomto jsou a vysokorychlostní doprava železniční tam v tom je, bych řekl, možná i na prvním místě. To je to, co jsem tam právě říkal v té bílé knize, ale tomu se pak ještě vrátím ohledně souvislosti s tou volní dopravou. Čili to, tam jsou ty kroky, takže musíme mít zpracovanou, co se teď zadává technická studie, tam je potřeba mít jednoznačně zpracované všechny normy, které se toho týkají, té vysokorychlostní dopravy, které se liší od konvenční železnice, čili to je záležitost toho, aby ty projektanti potom věděli, jak vůbec s tím zacházet, jak to projektovat. Čili to je jedna věc, která se v tomto dělá. Probíhají územně technické studie, které jsou i s takovým podkladem potom pro studie proveditelnosti na ty jednotlivé úseky, které se budou vyhodnocovat, čili to probíhá. A ta studie přejitosti, ta by se na to měla podívat právě z toho celosvětového hlediska, protože to je určitý nový systém u nás a musí se posuzovat tam tu ekonomickou efektivitu, bude to mít i hodnocení SEAT, to znamená z toho strategického vlivu na životní prostředí, či toto strategické hodnocení, které vlivu na životní prostředí, či i toto to bude mít obsaženo. A abychom skutečně odpovědně mohli vyhodnotit, která z těch možných variant přichází v úvahu, to znamená, že některé ty trasy budou skutečně jako samostatné vysokorychlosti, tak některé mohou i třeba do smíšenou dopravu s nákladní dopravou, některé zase konvenční, třeba ty rychlostní parametry 200 km. Tam všecko, ta síť rychlých spojení se bude skládat z těchto všech věcí, že tam je řada variant, které tady jsou, aby se vybrala ta nejvýhodnější, tak tomu potřebujeme mít toto zpracováno. Ty problémy s tím zadávacím řízením jsou v tom smyslu, to tam napadá jedna firma, tedy CEDOC, která měla spíš takovou představu, že se toto všechno rozjede spíš jenom na základě nějakých slovních argumentů, ale pokud budeme tyto projekty překládat financování potom především z evropských fondů, tak nevím, jestli jste u toho, ale ty podmínky jsou velice přísné, i toto prokazování, jak tady vlivu na životní prostředí, tak prokazování ekonomické efektivity. Či toto být splněno musí, na to metodika existuje, na posuzování ekonomiky těch projektů a tomu potřebujeme mít opravdu velmi přesně vyspočítané přepravní proběhy na základě multimodálního dopravního modelu. Právě to, co se napadá, je, že těch dopravních modelů je u nás údajně právě jenom jeden toho SUDOPu, který byl právě zpracován pro ten náš projekt dopravní sektorové strategie, čili ministerstvo dopravy vlastníkem tohoto modelu, nicméně my nemáme ten software PTV Vision, abychom to na tom dokázali pracovat, nemáme na to ani kapacitu, že s tím můžou pracovat jenom odborníci. Či na toto tam právě se poukazuje, musím říct rovnou, že tam je podtext ten, že se nechce, aby se to dělalo pomocí toho dopravního modelu. Jo, to je zcela evidentní. Máme zjištěno, že těch modelů skutečně existuje vícero. Každý ten z těch modelů, které existují u nás, mají své výhody, svoje nevýhody, čili my bychom chtěli, aby se využil ten nejlepší. Či vůbec to nemusí být ten model SUDOPu, to tady říkám zcela jednoznačně. Je to teď u ÚOHSu, čili uvidíme, jak nám odpoví, my se rádi poučíme z toho, co ten ÚOHS nám řekne. V každém případě je jasné, že to je velice náročná zakázka, čili bychom byli rádi, aby tam vzniklo konzorcium, to nedokáže zpracovat jedna firma, čili nějaký zahraniční partner s někým domácím zahraničním, protože u nás zatím žádný vysokorychlostní systém nemáme, takže naše firmy nemají zkušenosti s tím, naopak zase i ten zahraniční partner musí pochopit to, že musí se znát naši problematiku, naši místní poměry, či tam je skutečně potřeba, aby tam byla nějaká spolupráce, pokud možno i s tím, to, jestli se to podaří, to nevím, na ty konzorcia se z toho nebudu samozřejmě, že jo, a teda reprezentativnosti, že dobře se to zadává. A tady skutečně tedy musíme teda na tom, že se bude k tomu využívat ten dopravní model, na to musíme trvat. Čili toto je možné využít i nějaký zahraniční model, to se také nedá vyloučit, pokud teda ta území České republiky tam bude řešena dostatečně podrobně. No, i to je možnost. Jo, čili to je k tomu zadání. Potom tam bylo k těm dálnicím, jsem něco měl, že se tady neefektivně
zadávají ty projekty, že tady nebyla k tomu koncepce nějaká dlouhodobější. Tady bych chtěl říct, že ty dopravní sektory se na to zaměření významným způsobem jsou, a jak jsem řekl, je to kondicionalita nebo podmínka vůbec pro to, aby tady ty evropské fondy se mohly využívat. A snaha pro to udělat takový komplexní dokument, jak bylo v minulosti, možná, že jste někde slyšel už pojem GEPARDY, generální plán rozvoje dopravní infrastruktury, ten se z politických důvodů nepodařilo tehdy prosadit, protože on se zpracovával bohužel v předvolebním období a tehdejší ministr se nelíbilo, že tam máme nějakou multikriteriální analýzu na prioritizaci projektů, protože když byly předvolební kampaně, tak prostě jezdil a sliboval v těch regionech, co se kde postaví, bez ohledu na to, co vychází jako co nejobjektivnější potřeba tohoto státu, a to byl takový ten důvod, potom půl roku nebyla vláda žádná, a potom, když nastoupila, tak se přešlo na roční plánování, což je přesně to, co právě nemělo nastat a co pak bylo těm problémům. Či dneska to máme nastaveno, říkám, bylo to ve spolupráci s Evropskou komisí a dneska to můj poradní výbor, který byl složen ze 7 profesorů, 4 zahraničních a 3 našich, kteří právě tomu dělali poradenskou činnost významnou. Čili nemyslím si, že to je špatný materiál, nakonec Evropská komise to dává za vzory těm ostatním kohezním státům, že tímto způsobem by oni měli postupovat. Takže jestli ještě tam bylo něco v tom, jestli to ještě připomíte k tomu dotazu. Jo, ještě bych tady u toho chtěl říct, že ten model se využil právě k tomu, že i u té silniční sítě se ukazuje, že je řada projektů, kde se počítalo s tím, že to bude plnohodnotný štětluh 25,5, se ukazuje, že to ekonomicky není opodstatněné, či na to právě i ty sektorové strategie upozorňují a vyžadují právě u těchto případů speciální tahové studie, kde se toto má řešit, či speciálně ten Český ráj nebo 49 na slovenské hranici rozhodně nebo těchto parametrech, což je také naší snahou. Já bych tady chtěl říct, že všechny ty módy mají prostě řadu takových těch extrémních zastánců, kteří by chtěli, aby bylo všechno všude v těch největších parametrech, čili toto ukočírovat je opravdu velmi náročné a je to i naší snahou, aby se skutečně dělali ekonomicky efektivní projekty, aspoň z toho strategického hlediska zatím, samozřejmě pak jsou ty další strany navazující. Jo, čili ty procesy jsou nastavené, musí se vycházet z těch sektorových strategií a máme na to řadu dalších instrumentů, je ta příprava těch jednotlivých staveb, těch třech módech, které se připravují na ředitelství vodních soch, na SŽDC, na ředitelství silnic a dálnic, musí vycházet z těchto dokumentů a schvaluje se to na centrální komisích, na ministerstvu dopravy, které pravidelně zasedají. Tady ještě u toho modelu bych chtěl říct i to, že ředitelství silnic a dálnic měly vždycky nastavené jako ty prognózy, takové ty lineární růsty, ničím neomezené, nekonečná. Jo, čili toto jsme také opustili právě v tom našem modelu, který teda zpracovával SUDOP, ale říkám to, my to požadujeme, pokud přijde jakýkoliv jiný model, který tady existuje, tak bude muset mít ty prognózy nastavené pomocí toho, jak jsme to právě nastavili v těch sektorových strategiích, protože tam jsme měli vyloženě meziresortní pracovní skupiny, kde se vycházelo ze scénářů možného vývoje celé ekonomiky, demografie, ceny pohony, protože tam byla řada těch kritérií, ze kterých se vycházelo, a skutečně tam nárůst samozřejmě je, ale je to tak nějak jako, jo, zaobleno, protože počet obyvatel nemá růst, čili rozhodně asi v budoucnosti nebudou všichni jenom sedět v nějakém dopravním prostředku a udělat taky nějakou jinou činnost. Čili v tomto smyslu ty modely máme upravené. Takže to je k tomu, jestli tam ještě bylo něco, teď mi připomeňte, jestli jsem něco zapomněl. Já jsem tady už zároveň vysvětlil tak, jak máme nastaveny právě ty strategie v tomto směru, pokud jde o vodní dopravu. Tak já musím říct, že problematika vodní dopravy je ve všech těch strategiích to nejkomplikovanější a nejsložitější, co tady je. Tam jsou emoce ze všech stran. Musím teda toto jednoznačně říct. To, co jsem tady na začátku říkal o užití vodní dopravy spolu se železničním, tak to byla citace z té bílé knihy evropské, jo? Čili tam oni počítají s užití vodní dopravy, ale není to na naše specifické podmínky. Naše specifické podmínky jsou v tom poněkud jiné, čili samozřejmě využití vodní dopravy u nás, a to jsem tam také potom řekl, má své limity.
Jo, čili v tomto směru to je, pokud jde o Labsko-Vltavskou vodní cestu, pokud je užití pro nákladní dopravu, tak je jednoznačné, že toto závisí na zlepšení plavebních podmínek mezi Ústím nad Labem a státní hranicí, kde to není regulováno a kde je právě to úzké hrdlo toho celého problému. Dlouhou dobu se tam i zpracovává hodnocování mimo na životní prostředí. V těch sektorových strategií toto máme nastaveno tím způsobem, že bude právě záviset na výsledku tohoto hodnocení, a to bude mezinárodní hodnocení EIA, čili včetně právě za účasti saské strany. Čili toto musí dopadnout dobře. Pokud to nedopadne dobře, nepodaří se to dotáhnout, tak bude následovat další krok, ne, nějaké jiné technické řešení, zcela jiné. A pokud se toto nedosáhne, tak potom se nebude možné v tomto směru nic dělat. Jo, čili tam to záleží na těchto věcech. Pokud jde o evropské fondy pro tu další období, tak tam se teď jedná právě s Evropskou komisí. Ona právě poukazuje na to, že výkony vodní dopravy u nás jsou velmi nízké a že proto není ochotná věnovat finanční prostředky na projekty, které nezajistí zvýšení těchto výkonů. Ve stejné smyslu je stanovisko NKÚ k těmto věcem a je jednoznačné, že máme tam tady stanovený termín od Evropské komise, že pokud se tady do roku 2016 nepodaří právě s tím přeshraničním úsekem to nějakým způsobem vyřešit, tak potom nebude financování z tohoto kratšího programu vodních cest prakticky vůbec možné. Čili v tomto směru to je, čili teď opravdu závisí na ředitelství vodních cest, jestli se podaří ten proces EIA dotáhnout, to je takové to klíčové k tomu. Pokud jde o dolku, tak to v těch dokumentech vůbec neřešíme. My teda budeme také zadávat studii proveditelnosti, protože jednou provždy je potřeba tento problém rozlousnout, a to z toho důvodu, že zásada územního rozvoje tento projekt je neustále hájen a je tam prostě velkou bariérou v tom území. I když se tam staví jiné dopravní stavby, energetické stavby nebo jakýkoliv rozvoj území, tak na tento problém se naráží, musí se to respektovat. Či z tohoto důvodu bude i důkladná studie proveditelnosti na DOL. Máte pravdu v tom, že tady zase je řada lobbystů a na prvním místě je pan prezident této republiky, který se do tohoto obou velmi významně, například na jednání v Číně. Teďka naposledy, kde dokonce čínská strana už přišla rovnou s návrhem, že nám to postaví a že všechno prostě jde podle toho. Naše stanovisko k tomu bylo, že zase musí se jednoznačně prověřit ekonomická efektivita a průchodnost hlediska vlivu na životní prostředí. Když jsem se podíval na mapu trasy DOL, tak opravdu z výrazné části prochází naturovými územími. V podstatě likviduje dvě HKO, jo? Čili tato rizika tam jsou. Nicméně na to, abychom tento projekt, když je to tam tedy už takto dlouho země chráněno, tak zase musíme nechat projít tímto prověřením, protože jinak zase se budeme potýkat i z toho, že jsme prostě něco zrušili bez toho, že by se to pořádně prověřilo. Musím říct, že tento projekt již není součástí sítě TEN-T, jak byl v minulém období, protože on nesplňoval podmínky pro to, aby tam mohl být zařazen. Ono se to jako vykládá u těch zastánců projektu tak, že ministerstvo dopravy samo o sobě požádalo o vyřazení. Musím říct, že to takto samozřejmě není, ale bylo to na základě toho, že skutečně jsou nějaké podmínky nebo nějaká kritéria pro zařazení projektu do sítě TEN-T a ty tady v tomto případě splněny nebyly. Takže to je v té vodě, já nevím, jestli ještě něco k tomu. Promiňte, já bych měl doplňující otázku. Jak to, že po se daří daleko líp prosazovat tyhle ty zájmy v Evropské unii, protože oni nemají dost prostředků, aby to financovali z národních prostředků? Vůbec ne. Vůbec se jim to nepovedlo, protože oni usilovali o zařazení Odry do sítě TEN-T s tím, že měli problém splnit minimální kritérium čtvrtou plavební třídu. Promiňte, já to doplním. Já jsem myslel obecně všechny komunity. Jo, všechny. Je to větší stát, no, to jako já těžko můžu. Mají větší vliv a nejlepší lobbysty. Ale pokud jde o ty vodní cesty, tak tam právě pohořeli úplně, a je to jeden z těch důvodů, proč ta dolka není v TEN-T, protože nemá pokračování na polské straně a
Oni chtěli výjimku na třetí plavební třídu a to jim Evropská komise neudělala, že tam právě ten jejich lobbying nezafungoval, ale v tomto směru. Že oni mají prakticky žádnou volní cestu sedí, takže... Já se volám, já budu muset běžet, jenom odpovím na dva dotazy, jestli si dobře pamatuju. Jeden se týkal konkurenceschopnosti. No, myslel jsem to tak, že je automobilový průmysl, respektive ty alternativní pohony navázané na inovace zvláště. A vlastně v posledních 4-5 letech byly vyhlášeny 4 výzvy, jestli se nepletu, v rámci programu Alfa. V současné době nebo letos byl vyhlášený program Epsilon, kde je spousty, myslím, docela zajímavých projektů týkající se obecně čisté mobility. Je zde spoustu veřejných výzkumných institucí, spoustu firm navázaných na v podstatě i automobilový průmysl s tím, že i ve spolupráci s vysokými školami dokáží vyvinout zajímavé inovace. A v konec konců na technologické agentuře mají nový projekt s OPLZZ, s operačního programu Lidské zdroje zaměstnanost, na komercializaci výstupu aplikovaného výzkumu. To znamená, že ty projekty, které za poslední cca 4 roky obecně ty projekty, které se vyskoumaly v aplikovaném výzkumu a čekají ve fázi, nevím, prototypu, tak je potřeba dostat je z těch šuplíků na světlo, nějakým způsobem ještě pomoct, aby ty dobré inovace, aby se daly nějakým způsobem exportovat například. K tomu do tohoto projektu je zapojený jak EGAP, tak Česká exportní banka, CzechInvest a další subjekty, které právě mají propojit jak tedy příjemce jednotlivých výsledků výzkumu, tak potenciální, například CzechInvest, potenciální exportér, když to řeknu, nebo subjekty v České republice, které mají kontakt na případné exportéry, a tam, když se toto povede, tak samozřejmě i pro český stát to má pozitivní hodnotu v tom, že zase se ty peníze, které český stát, nebo národní peníze, které český stát do toho výzkumu dá, se mu alespoň touto formou vrací. Takže těch jakoby vinů je tam daleko víc, ale jedna z nich je právě konkurenceschopnost. Takže to je jedna věc. Druhá věc se týkala té výzvy, 57. výzvy na autobus CNG. No, jelikož je to natáčené, tak si budu muset dávat pozor, co tady teď řeknu. Asi to odbiju lehce s tím, že jsem tady nebyl u toho jednání, kdy se ta výzva a podmínky té výzvy připravovaly, tak bohužel nemůžu soudit, proč to procento podpory bylo tak vysoké, jaké bylo. Asi laickým pohledem bych si taky dokázal představit asi nižší podporu, nicméně slyšel jsem zase argument z druhé strany, že ta administrativa pro dopravní podniky je tak vysoká a vlastně ta příprava a ta realizace a to vyhlášení toho projektu je tak zdlouhavé. Ve finále může trvat od toho podání nebo přípravy až po vlastně nákup těch autobusů a zavedení do provozu, a asi to tak bude cca 2,5 roku. Tak to jsou důvody, které možná směřovaly k tomu, že ta podpora s těm dopravním podnikům se dala vyšší, aby do toho vůbec šli. Na druhou stranu viděl jsem čísla z dopravního podniku, z brněnského dopravního podniku, kde oni si spočítali, že pro 100 autobusů, který budou mít za 12 let, tak uspoří 250 milionů korun, což si myslím, že jsou zajímavé peníze,
a jistě ta doba návratnosti u těch CNP autobusů je na dostatečné úrovni, jak jsem říkal, že bych si dokázal představit tu nižší podporu. Takže tak to asi stačí. Děkuji. Bohužel jsem musel pomluvit a uteču dřív, než bude finální. Děkuji panu magistru Hebkovi za ministerstvo životního prostředí. Jo, to vemu to možná na přeskáčku. Ročně v celé Evropské unii zahyne 37 tisíc lidí a zhruba půl milionu má předčasný úmrtí vzhledem k emisím. Tam bych doplnil ty čísla. Samozřejmě je snaha snižovat tyhle ty počty. Nizozemci jsou na tom jedni z nejlepších spolu se Švédy a je to právě tím, že oni vychovávají lidi nízkým rychlostem, aby prostě nezávodili na ulicích. Ono to vlastně je, pořád v Čechách jsme tak jakoby živení médiama, že a tak já jsem byl na té chatě o 10 minut rychlejš než minule, všichni se dělá špatně, všichni se z toho pak léčí hodinu po té jízdě. A člověk si myslí, že vítězství byly ty 3 minuty, o který to uhnal než minule, ale je to velmi riskantní. Ty Nizozemci natočili takový krátký pořady, kdy docela populární jejich oblíbení herci prostě jedou někde autem a teď je tam samozřejmě 5, takže tu vytíženost vozu. Teď je vidět, že vůbec nepospíchají, že si to prostě užívají tu jízdu, nezávodí, pak přijdou k pumpě a když přiběhne čerpač, že jim dá plnou a řeknou ano, ale vytáhnou konvici na kafe. Takže oni vlastně oni nepotřebují, ušetřili spoustu hmot, pohonných hmot. Jo. Takže vlastně učí lidi vidět v té dopravě ne ten závod, ale to se tam skutečně dojet bezpečně, ušetřit, užít si to, stihnout sledovat ještě něco z dalšího. Takže to je velký cíl a ty Švédové to měli podobně. Ty dokonce hodně dávno točili takový ty filmy k zamyšlení, až taky těžký filmy pro Severany, jak to pak dopadne, když je člověk postižený dopravní nehodou, když ji způsobí, nebo když rodina přijde o dítě, když běhne pod auto. Takže v podstatě jim do podvědomí nacvičili, že se vyplatí prostě jezdit pomalu, nepospíchat, radši si to naplánovat líp, než to dohánět v dopravě. To je vlastně jeden z největších léků, jak snížit tyhle tu úmrtnost. Co se týče využívat brzdní energie, viděl jsem docela zajímavé řešení třeba pro nákladní automobily. Mexičani tam asi společně s Amerikou vyrábí nákladní automobily, které nejenže dobíjí do baterií, ale vlastně stlačený vzduch, oni vlastně tam mají kompresor, i stlačeným vzduchem si nabíjí zase jakoby lahve, zásobníky a pak zase ten motor jede zase zpátky na stlačený vzduch, nemusí tam být vlastně ten výbuch toho benzínu. Takže i třeba takovéhle řešení se dají najít na to využití té brzdní energie. V těch železnicích teď už se snaží, aby takový ty nákladní vlaky, aby oni měli přednost, aby právě se nebrzdilo, takže si spočetli, že jakmile ta hybnost tam je, tak je důležitý ten trafikon udělat co nejlíp tak, aby prostě se nezastavil. Tak v tom je taky obrovská úspora. Jinak takové zajímavosti, jak právě přejít na elektromobilitu, který lidi nevěří, tak Rakušani udělali takový docela dobrý trik na média, že sezvali všechny novináře, televizní štáby a vyzvali je k soutěži na elektrokole, na Grossglockner nahoru, na kopec. Jo. Všichni, kdo jsme si to užili jednou s tou Škodovkou, tak jsme většinou dvakrát, třikrát stáli cestou a chladili motor, že jo, a čekali, až vystydne. A oni tam udělali prostě do toho průsmyku, který je přes 2000
vysoko, vlastně soutěž na kolech, na elektrokolech. A když se to ty lidi vyzkoušeli, když to má motůrek 400 W nebo tak kolem zhruba, tak ono to doopravdy vyjede nahoru, sice k tomu šlapou, ale tak jako by jeli po rovině, takže myslím nejlepší časy byly přes 26 minut, něco takového, ale ty novináři, když si to zkoušeli, ty štáby a redaktoři, že to doopravdy funguje, tak potom natočili nadšený reportáže a v tu ránu se nedalo v Rakousku koupit elektrokolo, byly na to čekací lhůty a doteďka to velmi dělá. A tím se otevírá i cesta věřit těm elektroautům. Ale myslím, že už se trošku otevřela dost. Třeba v Norsku nejprodávanější vůz je Tesla, což je relativně drahý auto, ale je to plný elektrovůz, který je v podstatě takový ty vysoké kvality a je to zajímavý, Norové, že jo, těžaři ropy, zemního plynu, tak jezdí na elektřinu, ale oni mají z těch vodopádů, které mají úplně totálně obnovitelnou, takže to je jakási taková vize budoucnosti a tam ty emise nejsou v podstatě žádný. Děkuji. Jinak existují, už to zakončím, existují zrovna tak elektrolodě, Rotterdam třeba si udělá, že všechno dopravu osobní, kterou tam má přístavu celou 100, tak je na elektrolodě, aby taky nebyly emise. Takže najdou se dobrý příklady po světě, kterých je dobrý si všímat a jít do nich. A my jsme tady měli docela dobrý projekt autobusu, který byl kombinací palivové články na vodík, na elektřinu je vlastně, a využívá pro to brzdění a všechno i kapacitory, jako, jo, že i vlastně kondenzátory o vysoké kapacitě, fungují jak baterie a takový to rychlé nabití a rychlé vybití a použití jsou taky zajímavé, takže i v Čechách docela dobrý projekt vzniknul, ty autobusy se hodí spíš do rovin, do nížin, ale pořád ty technologie jsou nadějné. Pak bych se ještě rozhovořil o elektronickým mítním, který měl být přes družice a ne přes brány, ale to dobře, už na to není čas. Děkuji. V diskusi ještě nám zbyly některé konkrétní otázky, které jsme neodpověděli, ale byl bych rád, abychom odcházeli s povědomím, že třeba něco odpovědět nechceme. Takže na závěr poprosím pana inženýra Sedmidlovského, abychom společně vyřešili ty resty, které nám zbyly. Tady máme, myslím, ten sál do sedmi, takže bych to měl říct už potom nějak. Já bych se jenom těm fondům, když tady chtěla ta odpověď, proč tak málo autobusů a tak dále, jenom tady vidíte z toho, že jednak teda evropské fondy mají ten princip adicionality, čili oni mají vyřešit to financování celkové, ale mají prostě přispět, no podřit to, podnítit to financování, čili těžko očekávat, že třeba pokud jde o dopravní prostředky, které i máme tam jiné než jenom autobusy na plyn, tak že budou zafinancovány úplně všechny, to tak rozhodně nebude, ale je tady z toho vidět, tak to je bylo popsáno, jako to velmi komplikované vůbec to využívání a to je právě ten důkaz toho, proč vlastně byli požadovali ty testové příležitosti, aby to bylo hodnoceno i právě pomocí toho modelu a pomocí jasně stanovené metodiky pro výpočet ekonomické efekty, protože jinak bychom s tím projektem velice brzo skončili, až by došlo na lámání chleba, jo? Čili to je ten hlavní důvod toho. Já bych tady potom postoupil dál, jak byly ty odpovědi. Já tady nebudu mluvit o té kvalitě investic, o těch dálnic pro Polsku a tak dále, to by bylo asi na další debatu. Souvisí to i se zákonem o zadávání veřejných zakázek, s tím, jestli je nejvýhodnější dávat nejnižší cenu, o vůbec situaci platové na ŘSD, že tam je to opravdu velmi špatné a právě proto tady se připravovaly reformy, právě typu toho, jak to mají třeba na Slovensku, ta národná dálniční společnost, spoločnost, že všechny tyto úhy tady byly, a vždycky to narazilo na to, že minister skončil a tím pádem se nemohlo ten pokračovat dál, čili toto se ale samozřejmě dál také řešit bude nějakým způsobem, ale o tom se teď tady nebudu dále povídat.
tak tady padlo takový to, že Praha nebo Berlín-Vídeň, že by mělo jít přes České Budějovice, tak to rozhodně tak není, protože toto je určeno právě to sítí ten P a tam je to... Ne, přes Znojmo vůbec žádná trasa v sítí ten T není, čili toto je určeno sítí ten T právě tím nařízením 1315, či je to nařízení, či je to zároveň platné, ne to legislativně pro všechny státy, jo, to je zákon, takže tak toto je určeno. Čili jednoznačně Praha, Brno, Pardubice, Brno, prostě Česká třeba Brno a počítá se nám s tou vysokorychlostí, taky právě tam je nově, i když jenom v té globální síti, protože tam jsme nemohli garantovat to, že bude v provozu do roku 2030, takže to byl takový ten hlavní důvod, proč je to tam tímto způsobem. Máme tam v té hlavní síti už nové spojení směrem na Novosice vysokorychlostní už právě v té hlavní síti, či tady mělo být do roku 2030, ale nemáme tam přeshraniční spojení právě s Ústím nad Labem do Drážďan a to z toho důvodu, že s tím nesouhlasili Němci, protože v jejich Bundesverkehr plánu toto nebylo obsaženo a oni řekli, že až rozaktualizují, takže to, že se v rámci aktualizací tam toto spojení doplní. Ale máme, že Evropská komise byla na naší straně v tomto sporu s Němci, tak máme tedy přislíbeno, že právě veškeré studie proveditelnosti a všechno, co s tím souvisí v přípravou projektu, takže bude moct být hrazeno z evropských fondů už teď, jo, čili nemusí se čekat tomto na zařazení do sítě tohoto projektu, čili to jenom na vysvětlení k tomu. Potom jsme tady měli to, kde proč na D1 se nezavádí, nezavedla rola. Já vím, že právě probíhaly určitý jednání nebo snaha ČD Cargo nějaký způsob toto řešit. Ta rola zrovna není nejvýhodnější záležitost, jak jsem tady říkal, z důvodu těch nákladů, čili tam by se to opravdu neuživilo. Bez dotací výrazných a problém byl, že tam bylo poměrně málo času na to vystavovat terminály na obou koncích. Spíš jde o to, že toto by zase bylo nějaké dočasné řešení typu právě Lovosice Drážďany. Já jsem tady říkal, že tyto linky multimodální na bázi, ale nedoprovázené dopravy, ty samozřejmě chceme velmi moc. V západní Evropě těchto linek je poměrně velké množství, my jsme tam už napojení dneska, ale potřebujeme toto síť linek, pravidelných linek kombinované dopravy rozšiřovat, čili bez ohledu na to, jestli se rozhodna modernizuje jednička nebo ne, a je o to, aby toto byl prostě trvalý proces postupného rozšiřování sítí těchto vlaků, tak, aby to umožnilo právě převádění těch silniční dopravy, čili toto jakým způsobem, jak jsem právě říkal. Byly tady snahy zkoušet i technologii mega swing vozu, což je švédská technologie, bohužel tento voz byl jenom prototypu zatím tehdy dostupný, čili bychom tam byli nějakým pokusným králíkem, takže i z toho důvodu toto nakonec toto riziko ČD Cargo nepostoupilo. Čili i tato záležitost se tehdy řešila. Jo, Berlín přes Podještědí, to nevím, to je spíš ta souvislost s tím, jak jsem mluvil, že se to teda plánuje tím klasickým koridorem na Prahu, s tím, že nákladní tak jde ovšem pro pravobřežní trati, čili tak, aby se vyhnul právě pražské příměstské oblasti, to znamená, to je ta trať přes Mělník do Lysé nad Labem, která míjí Prahu, kde je dostatečná kapacita právě pro nákladní dopravu, kde to není ovlivňováno příměstskou osobní dopravu, která je v krátkých intervalech. Brna energie, to už tady padlo, já bych tady chtěl jenom říct tomu to, že na železnici by měla fungovat na elektrizovaných tratích rekuperace. Bohužel ten stejnosměrný systém, který tady máme, tak má už asi velmi zastaralé měnírny, takže oni neumožňují tu rekuperaci, čili v rámci modernizace se postupně by měli tedy modernizovat, aby toto umožňovali. Na střídavé trakce by to mělo být možné. Chtěl bych tady říct, že jsou tady i určité úvahy o tom, že by se u nás jednotil ten systém dvouproudový soustav. I to se bude prověřovat, ale asi ta největší pravděpodobností se k tomu nedojde, protože nám taky není známý žádný stát, který má více těchto proudových soustav, že by k tomu sjednocení došlo. Ale samozřejmě ta střídavá soustava je výhodnější, i má nižší náklady, čili byla nějakým způsobem postupně to nějakým způsobem snižovat tu síť stejnosměrného proudu na úkor ze střídavé, čili tady nějak určitá koncepce v tomto směru také vznikne. Pokud je o tu úsporu energii, právě proto i na železnici se klade důraz na to, protože tam jsou těžké vlaky, či jakékoliv zabrždění a rozjíždění má velké dopady na energetické ztráty, tak se klade důraz i na těch
na té síti TEN-T, aby v těch projektech, pokud možno nebyly propady rychlostí, aby se muselo brzdit na nějaký krátký úsek a zase to znovu rozřídit, jo, čili tam proto z toho vyplývají určité více náklady na tu stavbu, protože tam jsou někdy ty bodová místa, především ve městech, kde se to řeší velmi obtížně a musí se to přesto řešit. Tak a pokud jsem tam něco ještě nezapomněl, fondy, nevím, jestli jsem ještě tady něco přeskočil, myslím, že už ne, to byly takové ty základní věci. A ještě možná ten na závěr bych chtěl říct, že teda pokud jde o těch projektů infrastruktury, tak i když jsem tady měl v těch případech úplně negativně, tak je samozřejmě nám rozhodně nechceme nic brzdit, nicméně prostě to, že požadujeme splnění ekonomické efektivity u všech těch projektů a z důvodu nové legislativy, která teď bude, to infringementu na EIA proces, který jsme tady měli EIA zákon, zákon EIA, který tady byl, tak se tam budou muset plnit určité další podmínky, což je teďka proces, který se řeší v parlamentu v těchto dnech velmi intenzivně, tak aby vůbec nám Evropská komise veškeré fondy v tomto státě nezastavila. Takže toto je naše podmínka, která tady je. Jenom bych se chtěl, aby zase nebyl ten vodní cesta tak úplně negativní, jenom říct to, že ta vodní cesta tady byla vybudována, v podstatě Chalapsko-Vltavská v průběhu první republiky, čili tam byly vložené velké investice, no, takže i z toho důvodu je bylo určitým způsobem škoda, kdyby se tyto prostředky zmařily nebo nemohly využívat. A jenom proto, že se nepodařilo, že by se nepodařilo vyřešit ten poslední úsek z té spadnosti mezi Ústím a státní hranicí. Takže z tohoto titulu samozřejmě ta snaha tady je, jo, aby to dopadlo dobře, ale samozřejmě musí se splnit veškeré zákonné podmínky, které jsou prostě určeny. To je jenom takový krátký doplněk k tomu. Takže z jedné strany, jestli ještě teda jsem něco zapomněl, tak mi to připomeňte. Myslím si, že to bylo všechno. Tak jo. Děkuji za vyčerpávající odpovědi. To byl náš dnešní seminář k udržitelné dopravě. Děkuji velice členům panelu. Děkuji i vám jako zainteresovanému aktivnímu publiku a těšíme se znova na setkání na příští semináři Sušky. Takže dovolte, abych taky poděkoval našim panelistům, kteří tady vydrželi s námi až do konce teda, za velmi, tak samozřejmě doufám, že to byla zajímavá diskuze, doufám, že není poslední, že zase se někdy dostaneme k této problematice v udržitelnosti dopravy. A my ostatně se zabýváme tím, jak přicházejí různý ty strategie a zákony a tak dále, tak občas se snažíme o to nějakým způsobem z našich úhlů zase pohledu samozřejmě to připomínkovat a podobně. Kdybyste někdo měli zájem, tak samozřejmě velmi rádi vás přivítáme do takových pracovní skupiny k něčemu takovému, kdybyste se přihlásili tady naší tajemnici nebo můžete teďko mě. Chtěl jsem vás pozvat na příště, kdy máme ovšem jako jinou tématiku a to je tématiku Brd. Co vlastně bude v budoucnu z Brdy. Budeme tady mít jako zástupce i ministerstva obrany, některé ty další, které se tímto zabývají. Takže to bude 6. ledna, stejnou dobu, stejný den. Takže díky a hezký zbytek.